Česká pojišťovna. Partner českého hokeje. Emocemi vám přináší O2 Extraliga. Roman Červenka dozrál v novou hvězdu Extraligy. Dvěma brankami zachránil Slávy v pátém zápase. Pražanům se však zranil Stanislav Neruda. Kdo se postaví do branky v šestém utkání v Karlových Varech, kde domácí znovu zaútočí na velký pohár? Vary, druhé nejnavštěvovanější město České republiky. Město pyšné na svou lázeňskou pověst, kolonádu, filmový festival, golfovou klasiku, kouzelné oplatky a brzy také na novou arénu. Starý zimní stadion se chystá na poslední velký zápas. Vítáme vás v Karlových Varech. Dobré odpoledne. Pokud tahle provizorní budova překoná dnešní večer, pak už přežije opravdu všechno. Naposledy vysíláme ze starého zimního stadionu. Stejně jako loni jsme studio Bully vmáčkli před kabinu domácích, kteří mají dnes druhý pokus na ukončení série. Karlovy Vary vedou nad Sláví ve finále playoff České pojišťovny 3-2 na zápasy a mají opravdu na dosah velký pohár. Jenže žádný jiný klub zatím nedokázal v historii playoff zachránit tolik už zdánlivě ztracených sérií jako právě Slávia. Ano, Slávie prokazuje maximální morální sílu, prokazuje, proč je tak kvalitní tým a proč přitahuje výkony Slávie fanoušky. V pátém utkání v pražské aréně O2 dokázali Slávisté s výborným Romanem Červenkou a precizní obranou porazit Karlovy Vary 3-2. Ale pozor na další slávistickou akci, Sklenářova, krásná přihrávka! Červenka otevírá skórem, Skladaný v obrovské šanci a Skladaný vyrovnává. Teč a Červenka znovu vrací Slávie vedení. A ještě se nedostali do pořádné střelecké pozice, až teď Beránek a dává gól. Ještě Kristek, obrovská šance a Sailor snižuje na 2-3. A bude se vylučovat Čuta a Beránek. Půjdou oba na trestnou lavici. Červenka. Tyč prázdné karlovarské branky, Červenka neskompletoval hat-trick. Karlovy Vary se v pátém zápase dostali ke 23 střelám. Slávia měla 40 přesných pokusů. Střelec vítězné branky Josef Beránek se v bitce utkal s Jakubem Čutou. Karlovy Vary vyhráli miniserii v aréně O2 2-1 a díky tomu jsou před návratem série domů stále o jednu výhru napřed. Věděli jsme, že Slávia je kvalitní manšafta a že 3 zápasy vyhrát v Praze bude určitě pro nás těžký a dneska se to potvrdilo a my musíme vyhrát doma. Určitě do toho půjdou doma, půjdou po nás víc než tady si myslím a prostě bude to o tom překonat první třetinu, hrát zase odpovědně ze zádu a udělat pro to maximum. Petr Kadlec měl na velký pátek skvělý minizápas, byl na ledě při všech 3 brankách Slávie. František Skladaný hraje v finále s vědomím, že mu slovenská reprezentace nepošle pozvánku na mistrovství světa, přestože se v play-off stále zlepšuje, už má 7 gólů. Roman Červenka v pátém zápase dal 2 góly a srovnal se svým spoluhráčem s nejúdernější řady letošního play-off s Jaroslavem Bednářem na 12 gólech a 11 přihrávkách. To, co předvádí Červenka v letošním play-off, to jsou červánky zítřka Slávie. To je budoucnost tohohle klubu. Určitě Roman Červenka má vynikající formu, ačkoliv to vypadá, že jako hráč je subtilnější. On má výbornou techniku bruslení, skvělou techniku hole a tvrdou, rychlou koncovku. Tím pádem se stíhá prosazovat jak ve hře v poli, tak v koncovce i je využíván ve hře v oslabení. Umí zasáhnout kotouč ze vzduchu, takže opravdu s Bednářem ohromné diamanty pro tým Slávie. A Vladimír Růžička ho posílá na všechna důležitá rozhodující střetnutí na ledě. Červenka v pátém zápase 2 góly dal, měl 5 střel na branku a ve třetí třetině, kdy se rozhodoval o osudu pátého zápasu, strávil na ledě 8 minut a 19 sekund.
No tak je to znát, no, tak ještě tam zbojujou, seš na puku a máš tam dva hráče na zádech, tak je to těžký, že jo, tak aspoň se tam stopnu před tu bránu, nebo se stopnu někam, abych udělal prostor těm zbylým dvou útočníkům a oni dneska z toho těžili, takže jsem rád, že z toho dali ty dva góly, takže říkám, je to těžký, oni výborně hrajou pozičně, takticky taky výborně bruslej a my jsme o to, aby jsme se prosadili, no, tak doufám, že v neděli to vyjde. Stále výraznější postavou Karlových Varů ve finálové sérii je Petr Sajler, borec, který zažil titul ve Slávii v roce 2003, rovněž ve velmi dlouhé sérii s Pardubicemi. Každý zkušený hráč je velmi důležitý a jak vidíme, Sajler v pravý okamžik rozhodl a srovnal průběh toho zápasu. Je to velmi důležité. Samozřejmě každý gol, který takovýto zkušený hráč cítí, je stejně důležitý, jako kdyby to byl hráč mladý, ale prokazuje, že ve správný okamžik na správném místě. Celý playoff, dá se říct, všechny 4-5 dokážou ty góly dávat, jak rozhodující, tak normální góly a to je určitě pro nás dobře, že to nevisí jenom na dvou lidech nebo na třech a já si myslím, že v tom bychom měli mít výhodu a tu sílu. Já myslím, že po loňské zkušenosti v Karlovy Varu, kdy hráli finále, tak to mužstvo je na to hodně dobře připravený a i zkušený a samozřejmě ty starší hráči by potom měli v těch rozhodujících fázích buď to ty zápasy rozhodovat nebo ten tým pozbudit a já si myslím, že to šatně funguje parádně a i když jsme dneska prohráli, tak v té šatně je obrovské odhodlání to zlomit doma. Největší otazník zápasu číslo 6 finálové série se vznáší nad brankou Slávie. Podívejme se ještě jednou na kritický moment, který postihl Stanislava Nerudu v pátém utkání, kdy právě při Sajlerově gólu si Neruda natáhl přitahovač třísla a nemůže dnešní finále chytat, nemůže hrát, vypadá to nejméně na týden klidu, přestože fyzioterapeut Pavel Kolář dělá zázraky. Zřejmě tenhle typ zranění opravdu nemůže vyléčit tak, aby Neruda dnes mohl chytat a tak bude chytat Dominik Furch, 18-letý junior, který nastoupil do playoff jako první golman Slávie. Jsem přesvědčený, že pro hráče Slávie to není žádný velký problém, protože oni jsou zvyklí, bohužel nebo bohu dík, na ty změny, časté změny brankářů, takže pro jejich psychiku žádný problém. Šesté utkání finálové série v Karlových Varech komentují Jiří Helcel a David Pospíšil. Pánové, vítám vás ve vysílání. Sportu zdar a hokej zvlášť. Dobré odpoledne. Od nejméně zkušeného juniora v brance se podívejme na nejprotřelejšího slávistu v sestavě. Na Velký pátek to byl doslova velikonoční beránek. Gól, bitka, kapitán Slávie byl opět hodně výrazný. Ano, Josef Beránek znovu ukázal, že je tím správným kapitánem pražského týmu. Jak už Robert říkal, dal vítězný gól po dlouhé době a to i díky tomu, že se znovu dostala k sobě dvojice Beránek-Hruška, která spolu řádila během základní části. Přesně tak, během základní části hráli velice slušně, dávali spoustu gólů, hlavně David Hruška. Je to pro hráče taková motivace, když je trenér dá zpátky, chtějí mu dokázat, že to bylo špatné rozhodnutí, že je roztrhl. Já myslím, že i toto se projevilo na tom výkonu. Pro Josefa Beránka to byl třetí gól v play-off, pro Davida Hrušku pátá asistence ve vyřazovacích bojích, ale viděli jsme i ostrou bitku s Jakubem Čutou, což je poměrně nezvyklé, aby se tak starý matador, jako je Josef Beránek, dostal do konfliktu s poměrně mladým hráčem. Tak já myslím, že je to důsledek toho dobrého výkonu Josefa Beránka. On hrál tak, jako hrával před lety, jako hrával v době své největší formy. On hrál přímo čase s tahem na branku, neustále dohrával, hráče provokoval. Já myslím, že je to jenom vyústění té dobré hry. My vám samozřejmě můžeme nabídnout i osobní pohled Josefa Beránka na minulý zápas. David mi to pěkně nahrál před bránu, spoza brány, že to je golmančo na druhou stranu a se to povedlo tam hodit. Jak jste byli oba dva rádi, že vás trenér Růžička zase spojil dohromady do jedné formace, když vás předtím rozdělil? Tak samozřejmě jsme rádi, protože hrajeme rádi spolu, ale je to taková věc, že prostě oni dělají tu nominaci a my se přizpůsobíme. Brali jste si nějak, že se vám nedařilo, že jste se nemohli prosadit, zejména v útoku teď myslím? Nebrali. A co ta situace s Jakubem Čutou? Tak to já nevím, tam normálně kolem brány a samozřejmě je to vyhrocený, takže v těch zápasech takový situace vzniká. Každý trenér říká, prostě choďte do brány a znepříjemněte co nejvíce na úkol nás, obránců, je to, aby jsem prostě postavil toho, ten golman měl prostor a čas a hlavně by dobře viděl. Jako číslo jedna se do slavistické branky dnes postaví Dominik Furch, protože Stanislav Neruda je zraněný a nemůže se do brankoviště vrátit. Útočné dvojice před Dominikem Furchem budou hrát v tomto složení Kadlec, Vašíček, Žižka, Kolařík, Sloboda, Drtina, Špelda vyhlídal, ale čtvrtá obraná dvojice do hry s největší pravděpodobností nezasáhne a útočné trojice tak jako zatím v posledním utkání Bednář, Červenka, Sklenář, Hruška, Beránek, Tomica, Micka, Endál, Vondrka, Jelínek, Růžička, Doležal. Josef Řezníček dnes může hrát svůj poslední zápas v kariéře s pořadovým číslem 1035. V brance Karlových Varů bude samozřejmě Lukáš Mensator a Josef Řezníček bude hrát ve dvojici s Ondřejem Němcem.
Další obrané dvojičky Mudroch Čuta, Duben Prošek, Bombic Černý a složení útočných formací naprosto beze změn, už v podstatě celé play-off. Kumstát, Skuhravý, Košťál, Procházka, Melenovský, Skladaný, Dej, Kristek, Sajler, Zaťovič, Pech a Milan Hluchý. Starat o hladký průběh dnešního zápasu Martin Homola a Robin Šír, co by hlavní Marek Hlavatý a Rudolf Tošinovian jim budou asistovat na čarách. Vladimír Růžička vede Slávy tak jako ve čtvrtfinále za nepříznivého stavu 1-3. Josef Paleček usiluje s Karlovými Vary o svůj první trenérský titul v kariéře. Zaplněný stadion v Dolní Kamenné. Dnes každopádně při extraligovém zápase naposledy, ať už dnešní utkání dopadne jakkoliv. Sektor určený pro slávistické fanoušky za zády tohoto muže 18-letého Dominika Furka je také napěchovaný, tak jak má Lukáš Mensator, nejlepší brankář, respektive nejužitečnější brankář tohoto playoff, protože statistiky má stále ještě lepší. Vítkovický Jakub Štěpánek, ale Lukáš Mensator je každopádně jedním z nejužitečnějších hráčů tohoto playoff. Finále s pořadovým číslem 6 bylo právě zahájeno. Tomica. Beránek. Hruška, Beránek, Tomica, tedy jako útočná trojice s pořadovým číslem 1. Bednář, Červenka a Sklenář se budou na led krásat v pořadí číslo 2. Jsem hodně zvědav, jak to hráči obou týmů pojmou, jakým způsobem vstoupí do utkání, jestli Karlovy Vary začnou tlakem, jsou na domácím hřišti, nebo jestli budou hrát z nezabezpečené obrany. Uvidíme, co předvede Slavia. Já si myslím, že u Slavie je to jasné, že by měla spíš bránit a počkat si na rychlé breaky. Marek Melerovský vyhrál v hazování nad Romanem Červenkou, Skladaný. A další Furchův zákrok, znovu Skladaný. Melenovský, hlídá ho Červenka. Slavistický centr byl úspěšný, alespoň na chvilku. Milan Procházka. Furch si připisuje zákrok číslo 3 během 45 vteřin. Prošek. Marek Melenovský zatím čeká na svůj gól v play-off ze hry. Rozhodl dva čtvrtfinálové duely s Litvínovem po samostatných nájezdech, ale v situaci 5-5, 4-4, 5-4, nebo 4-3, nebo 3-4, nebo 4-5, zatím ještě gól nedal. U Marka Melenovského ale dvojnásobně platí to, že jedno, kdo dává ty góly. Marek Melenovský předvádí úžasné výkony během celého play-off a je to takový taun té řady s Procházkou a Skládaným, která odvádí velký kus práce pro Karlovy Vary. Jakub Čuta. Kristek v souboji dvou šestnáctek, proti němu Jiří Vašiček. Stále Jaroslav Kristek. Dej už přišel o puk. Mudro nahodil puk zpátky do útočného pásma. Micka a znovu Čuta. Mudro. Jakub Čuta. Petr Mudro. Jeden ze tří hráčů v karlovarském dresu, který už má titul pro mistra ligy. A no, viděli jste sami, co tohle nahození, které šlo mimo tyče, udělalo s Dominikem Furkem, respektive s jeho lapačkou. Vondrka. Lukáš Pech. Karlovarský Šikulín. Zaťovič. Pech. Řezníček. Hluchý, Pech, Doležal. Milan Hluchý, ale je tam sám. A tak
alespoň zaměstnal Dominika Furcha, který už si po šesté sáhl na puk. Tady ještě jednou střela Johana Hluchého. On už neměl moc sil, už končil své střídání, takže zvolil tu střelu. Nebyla špatná, šla nad ledem, ale bylo to z velké vzdálenosti, takže pro Furcha to nebyl velký problém, aby střelu v pohodě kryl. Znovu se na fazování potkávají oba kapitáni, Václav Skuhravý a Josef Beránek v prvním točné formace proti sobě. Prošek. Petr Kadlec si vybírá, kam nasměruje svoji přihrávku, nakonec se rozhodl pro Drtinu. Tady bude jako první Miroslav Duben. Skuhravý. Václav Skuhravý, už mu tam přijel na pomoc Košťál. Stále Košťál. Skuhravý. Václav Skuhravý. Posílal ostrou přihrávku před brankovištěm. Košťál. Tečovaný puk Karlovy Vary zůstanou v útočném pásmu. Robin Šír jasně naznačil, že puk směřoval mimo hrací plochu po kontaktu se slávistickou holí. Vladimír Růžička si musí pro příští sezónu najít nového asistenta, respektive už ho našel v Jiřím Čelanském, současném asistentu slávistického dorostu, protože momentální dlouholetý asistent Vladimíra Růžičky Jiří Kalous odchází do Liberce, kde bude příští rok působit v roli hlavního kouče. Poprvé ve své kariéře po 14 letech opouští Jiří Kalous Slávy. Skladaného rána a Dominik Furch. Vypadá to, že Karlovy Vary během 3,5 minut pořádně rozchytali slávistického juniora. Bednář. Zakázané uvolnění. Byla velice těžká střela od Skládaného. Já mám dojem, že ještě obránce Slávie Kolavříky lehce tečoval. Šla na dlouhou tyč. Furch tam měl plné nohy práce, aby se roztáhl. Já myslím, že Karlovy Vary jsou zatím aktivnější, což je celkem logické. Jsou doma, diváci je ženou. Mají náskok jednoho utkání, takže musí do toho bušit tak, aby využili tu výhodu, kterou mají na své straně. Jaroslav Kristek, Petr Sajler. Dej. Kristek v souboji s Karolem Slobodou. A nakonec Petr Sajler. Ještě se rozlíží, komu by nasměroval přihrávku, vybíral si Řeznička, který viděl tečujícího Jaroslava Kristka a Dominik Furch znovu podržel Slávy. Endál. Lukáš Endál, stará se o něho Ondřej Němec. Drtinová rána a první zákrok také na druhé straně. Předvedl Lukáš Mensator. Po dlouhé době vyzkoušela Slávia pozornost karlovarského gólmana. A musíme říct, že hodně nebezpečně, protože já mám tušení, že Lukáš Mensátor vůbec nevěděl, čím to chytil, ten puk do něj prax prostě narazil. A bude se vylučovat. Na trestnou lavici půjde jeden ze slavistických hráčů, který dostane dvouminutový trest za crosscheck. Petr Kadlec odchází v čase 4.44 na trestnou lavici a Karlovy Vary budou hrát jako první v dnešním zápase s pořadovým číslem 6 přesilovou hru. V minulém zápase bylo celkem 24 vyloučených, 11 na straně Slávie, 13 na straně Karlových Varů, ale ani jeden tým se v početní výhodě nedokázal prosadit. Ondřej Němec
tam samozřejmě nesmí chybět při přesilovce na modré čáře. Dominik Furt teď vůbec nevěděl, jak ho ten puk trefil. Možná, že byl ještě tečovaný košťálem. Já myslím dokonce, že jestli to nebyla tyč. Dominik Furt má každopádně teď puk ve své moci a slávisté si určitě hodně odechli. Ten Kotouč se tam nějak podivně ještě jednou odrazil, ale Ondra Němec to udělal výborně v obraně, potáhl si tak jako správný obránce na střed. Teď to uvidíme, jak táhne, vidí padnoucího hráče do slávy, ještě potáhl a teď přišla ta rána. No, vypadá to na horní tyčku slávistické branky. Já si taky myslím, že od betonu se to odrazilo nahoru, ale každopádně je to výborný zákrok Dominika Furka. Kumstát. Jo, Vašíček, Petr Kumstát, Josef Řezníček a teď trfil padajícího Vašíčka. Bude se vylučovat. Počet sil na ledě se srovná. Stejný prohřešek, tentokrát v podání Václava Skuhravého a karlovarská přesilovka skončila velmi záhy. Václav Skuhravý odjíždí hodně na kvašeně, ale Vašíček tam přijel po zádech do té střely, což je neobvyklá pozice. Tady vidíme to přistrčení, ten krosček krátký. Je to hůl v obou rukách a to se trestá. Přestože to nebyla žádná rána, kdyby měl hůl puštěnou v jedné ruce a odstrkoval ho, tak už by se to posuzovalo jinak. V tomto případě je to krosček. Slavsku hraví v základní části 92 trestných minut. Nejtrestanější hráč energie. No a v tomto trendu pokračuje i ve vyřazovacích bojích. Viděli jste 42 trestných minut na jeho kontě. V tomto směru v karlovarském týmu nemá konkurenci. Karol Svoboda to udělal efektně, ještě hledal před brankou červenku. Miroslav Dube, tohle slavistický zadák s číslem 27 umí. Je velmi technicky vyspělý obránce Karol Svoboda. Krásná stahovačka na druhou stranu. Říci, že karlovarský hráč mu to spolkl i s navijákem, protože bylo to evidentní. Karol Svoboda v podstatě neměl jinou volbu, než udělat tuhle stahovačku. Potom se tam výborně vrátil Skladaný, který zamezil možná gól. Hruška jde za pukem, ale Mudrok měl k němu blíž. Jakub Čuta. Je znovu na ledě s Josefem Beránkem, ale podobné extempore, které oba hráči předvedli v minulém zápase, určitě nebude na denním pořádku. Beránek. Trtina. Slávia je v plném počtu a začala jí 40-vteřinová přesilovka. Úplně volný Kolařík a ještě David Hruška doráží v čase 6.53. Využívá krátkou přesilovku a Slávia vede v Karlových Varech 1-0. Já se nebojím říct, že ten gól vznikl za brankou. Tam Josef Beránek vyhrál souboj 1-1 s jedním z karlovarských hráčů. Ano, já myslím, že to byl. Nechci někoho jmenovat, abych to neřekl přesně. Myslím, že to byl Petr Seiler, který se tam otočil, bál se dohrání do Josefa Beránka. Josef Beránek to potom dostal před branku a pak už se to nějakým způsobem dostalo k Davidu Hruškovi, který ho tam s velkým štěstím dotloukl. Ale důležitý pro tento gól byl souboj za brankou čarou. Mluvili jsme o dvojici David Hruška, Josef Beránek, která se v minulém zápase dostala zpátky k sobě a hned z toho byl vítězný gól v podání Josefa Beránka, asistoval David Hruška. Dnes si role vyměnili, Josef Beránek byl v důležité roli před brankou, kdy se podílel na tom gólu. A David Hruška svým třetím gólem v play-off dostává Slávy do vedení. V základní části dala slávistická 44, 31 gólů a stal se nejlepším střelcem této sezóny. Tohle nedovolený bránění. Zase na druhou stranu musíme říct, že hráč, který nemá puk, nemůže být bráněn. Podání Pavla Kolaříka, to byl nedovolený zákrok, který zůstal nepotrestán.
Zakázané uvolnění po 7 minutách a 53 sekundách 6. vydále jsme viděli jeden přesilovkový gól. Postaral se o něj David Hruška a Slávia vede v Karlových Varech 1-0. Sokolovská uhelná, generální partner karlovarského hokeje. Hokejový gala večer. Vyhlášení nejlepšího hráče nejvyšší domácí soutěže. Hokejista O2 Extraligy sezóny 2008-2009. V pátek v 19 hodin živě na Čtyřce. David Hruška nedohrál druhou třetinu, byl vyřazen ze sestavy, potom se vrátil zpátky do zápasu a dnes zatím autor jediného gólu, Melerovský. Prošek, Duben, jenom Drtinovi, tady je Červenka. Bednář, Jaroslav Bednář mířil mezi nohy Lukáše Mensatora a byl přitom faulován. Na trestu lavici půjde Milan Procházka za sekání. Hodně se tomu divil, ale Robin Šír byl ve svém rozhodnutí hodně nekompromisní. No, trestu hodné každopádně, jak se tam Bednář objevil sám, nikým nekrytý, tam seknutí bylo. Rozhodčí to měl před sebou. Teď jsme viděli ten zákrok, teď přišel. Neovlivnilo to sice Bednářovo zakončení, protože prakticky už to šlo po té střele. Ale sekání se píská, protože je nebezpečné, ne proto, jestli zamezí nebo ovlivní střelu. Tak tedy začíná první kompletní slávistická přesilovka, protože z té první, kterou slávisté využili, měli k dispozici pouze 40 vteřin, ale i to jim stačilo ke skórování. Bednář. Kadlec. Bednář. Tomáš Žižka. Bednář je tam s Červenkou a s Vladimírem Nužičkou juniorem. Žižka. Kadlec. Žižka. Další tečovaný puk. Červenka. Bednář. Kadlec, Růžička, Červenka. Roman Červenka si udělal lepší prostor pro střelu a v čase 8.51 využívá druhou slávistickou přesilovku. Slávia vede 2-0. Tak to jo, to jako jo, tohle Červenka udělal opravdu mazácky, to bylo nádherný. Podívejte se, jak si položil karlovarského obránce, natáhl a trefil naprosto přesně tady. Lukáš Mensátor neměl šanci, to byla rána jako z děla. Tady to krátké natažení, Prošek musel nalet, protože chtěl pomoci svému brankáři. Červenka ještě potáhl o metr dál, okamžitě vystřelil a trefil nádherně. Roman Červenka dává svůj 13. gól v play-off a v tuhle chvíli se odpoutává od Jaroslava Bednáře a je nejen nejlepším střelcem vyřazovacích bojů, ale i nejproduktivnějším hráčem. Jaroslav Bednář zaostává o jeden jediný bod, doslova a do písmene o jeden jediný gól. Zatím v této sérii platí pravidlo, kdo dá první gól, ten vyhraje. Všechny zápasy se podle tohoto scénáře mezi těmito dvěma týmy přesně takhle odvíjely. Vondrka. Endál. Micka. Endál, souboj s Němcem. Jenomže odstavit od puku Lukáše Endála to není lecjaká věc. Dobře si kreje Kotoluč velice dobře na dlouhou hůl. Nedá se k tomu prakticky dostat. Hráč musí být za jeho zády trpělivý a nedopustit se hlavně faulu. A to samé platí i Tomáši Rickovi, který vyzkoušel pozornost Mensatora z velkého hůlu. Josef Řezniček půjde na trestu lavici za hákování. A je to další slavistická přesilovka a
tím favorovaným nebyl nikdo jiný než Lukáš Jendál. Mluvili jsme o tom, že je velmi těžké dostat se k puku, když ho má v moci on. A je to vyvrcholení toho dobrého krytí kotouče, které tam slávisté teď předvedli. Oni ho nedali zadarmo, Karlovarští stále byli o krok vzadu. Tady vidíme Josefa Řezníčka, jak s Endálem jede. A viděli jste ten háček pod rukama, tam jasně byl. Já si myslím, že tady se můžou domácí zlobit, diváci zlobit. To je jenom sami na sebe, přesně tak. Nemají to určitě jednoduché, já se dokážu přesně vžít do pocitu karlovarských. Oni jeli domů s tím, že vedou 3-2 na zápasy, že doma jsou výborní, že mají tady svůj stánek, své diváky, že doženou k vítězství. Určitě si nepřipouštěli, že by mohli prohrát v tomto utkání. Maximálně nějaké drama se šťastným koncem pro ně. Musí to být neuvěřitelné zklamání. Teďka bude záležet na tom, jak se rychle oklepou z toho, jestli přežijou tuto přesilovku. Dá se s tím stále hodně dělat, protože je odehráno sotva 10 minut první třetiny. Karlovy Vary na svém stadionku se svými diváky v zádech, a nejen v zádech, ale i vedle rameno a vedle obličejů, protože v Dolní Kamenné se stojí hned u mantinelu v trojstupu. Prohráli v play-off, počítaje i loňské vyřazovací boje, pouze dva zápasy. Jeden v loni se Sláví a letos druhý se Sláví. Takže statistika domácích zápasů v play-off jasně hovoří ve prospěch Karlových Varů. No ale statistiky jsou o toho, aby se třeba i porušovaly. Bednář, teď je tam společně s Beránkem a s Červenkou. A také s Davidem Hruškou, takže Vladimír Růžička poslal na led 4 útočníky a jediného obránce Petra Kadlece. Karlovy Vary střídají, tahle speciální slavistická formace na ledě zůstává. Bednář. Získal útočné pásmo. Těžko říct, jestli Jarda chtěl nastřelovat, nebo jestli chtěl nastřelit ten kotouč na Menciho přímo na branku, aby získal možnost vazování. Nevím, jak si slávisté věří na vazování, ale jde tam Josef Beránek. Ten vazování umí. A je to tak, vyhrává. Červenka. Beránek. Hledal před brankou Hrušku, podobně tak jako v minulém zápase na Slávii. Bednář, znovu nahození a kde je puk? Brance. Slávia využívá i třetí přesilovku a hat-trick v tomto směru kompletuje Josef Beránek v čase 10:17. Tak to je hodně studená sprcha ve městě teplých termálních pramenů. Každopádně hodně studená sprcha pro domácí a ten gól byl zase taky jednoduchý. Josef Beránek si vyhrál půli. Jarda Bednář jednoduše náhodou hodil. Podívejte se, tady ztratil Lukáš Pensátor pojem o tom, kde ten kotouč je. Ještě ho jakoby Beránkovi přikopl, proto už to vůbec nebylo složité. Mohl se pouze radovat. A teď už to začíná být s domácími ale kritické. 3-0. Při takové vyrovnanosti týmu bude hodně těžké pro domácí, aby to dokázali nějakým způsobem dramatizovat. Lukáš Mensator ten puk neviděl, zdálo se mi, protože samozřejmě, kdyby ho viděl, tak ho v pohodě pokryje, protože to nebyla rána, to byla střela ze zápěstí. Jarda Bednář to tam jenom hodil, jak horký brambor, protože byl pod tlakem na modré čáře. Ale ten kotouč tam někde vypadl, prokůlil se a Beránek dorazil. Protože na takovéto nepřesné zákroky od Lukáše Mensatora v letošním play-off nejsme vůbec zvyklí. Roman Prošek tak dlouho vybíral, komu nahraje, až puk zahodil přes všechny čáry na zakázané uvolnění a ještě si vysvětloval něco s Františkem Skladaným. No, musí to být velké zklamání v hlavách a hráči určitě přemýšlí o tom, proč je to 0-3, proč to není 3-0. Podle toho vidíme také, co se děje na ledě, že hráči si jinak najíždějí, dělají jiné věci, než které mají zažité, které mají, s kterými měli úspěch. Je potřeba, teď je to práce pro trenéra a pro starší hráče, aby si rychle řekli, že se musí vrátit ke svému hokeji, srovnali se a začali bojovat.
Jaroslav Kristek teď bojuje v útočném pásmu. Žižka, hned je u něho Sajler, Kristek, Rastislav Dej, Sajler. Kristek, Sajler, Sajler a Dominik Furch si sáhl pro kotouč až k ledu. Podle prvních minut to absolutně nevypadalo na to, že by Slávia měla mít po 10 minutách a 17 sekundách příbrankový náskok, protože rozhodně aktivnější byly Karlovy Vary, ale to je jasný příklad toho, co může se zápasem a s průběhem a herním projevem udělat využitá přesilovka. Tomica. Hluchý, Pech, offside. Milan Hluchý přejel na levé straně, úplně na druhé straně, než byl kotouč. Pech udělal kličku na modré čáře, tam byli slavisté rozestavení, tři stáli za sebou na modré čáře, Pech musel až k mantinelu a to byl právě ten moment. Tady na levé straně vidíme Hluchého. Číslo 79, hlídejte ho. Vraťme si to. Tak asi ne. Jenomže, ano, to je takový ovříšek pro čárového rozhodčího, když je to ve velké rychlosti, ve velkém pohybu, kde se může zmýlit. Hluchý. A na ledě se objevuje, ale až po akci Milena Hluchého, kterou překazil Marek Tomica a ještě ve společnosti s Drtinou a Robin Šír přerušil hru, protože Drtina zůstal ležet na ledě. A utrpěl tam nějaký zásah hokejkou od karlovarského hráče, který tam bojoval o ten kotouč. Tam si Drtina kolendoval o dvě minuty. A vidíme Hluchého otočku a la Grecky. S tímhle měl Wayne Grecky velké úspěchy, z toho dával spousta gólů. Teď vidíme ten moment, kdy jakoby Drtina ho chtěl přikrýt rukou. Tam ne, Drtina už se skláněl, ten už dostal ten úder předtím. Tak to byl Tomica. Pravděpodobně to bylo od Tomicovy hokejky, protože Drtina se takto skácel k zemi nikoliv, respektive skláněl k zemi nikoliv, protože by chtěl hrát puk, ale protože vyfasoval úder. Bednář, Jaroslav Bednář, na druhé straně mu bílý Jakub Sklenář, Jaroslav Bednář to zkusil sám a Lukáš Vensator tentokrát sklapl betony včas. Kumstát. Košťál. Kumstát. Petr Kumstát. Řezníček. A Vašíček vyváží puk do bezpečné vzdálenosti od slavistické branky. Řezníček, Němec, zkuhravý, Milan Procházka. Povedeně skryl tu střelu za chrániče bránícího hráče, ale chtělo by to se řídit mířidla. To je asi jediné, co té střele chybělo, protože ta byla hodně svižná. Čuta. Žižka. A teď situace 2-2. Micka, Endál, Vondrka, Endál, ještě Micka. Vondrka, Tomáš Micka, Petr Mudrov mu překazil tuhle střelu a teď nemá hokejku. Už si stačil karlovarský obránce sebrat, Kadlec, Drtina, Slávia střídá, takže Kadlec nemá komu až teď. Doležal a František Skladaný. Kuben. Čuta, znovu Miroslav Kuben, ale nebylo komu. Jelínek, Kristek. Kristek má rychlost, proti němu Vašíček, Jaroslav Kristek.
Nic z toho. Prošek. Sajler. Prošek. Kristek. Petr Sajler. A Dominik Furch si pohlídal tuhletu střelu. Na skóre se nic nemění, po 14 minutách a 25 vteřinách vede Slávy a díky třem využitým přesilovým hrám v Karlových Varech 3-0. Tento pořad sponzoruje sázková kancelář Tipsport, poskytovatel sázek po internetu www.tipsport.cz. Život je hra. Hrajte ji naplno. Navštivte naše pobočky a hrajte o lístky do Curychu. Česká pojišťovna, partner české reprezentace. Jaroslav Bednář. Do dnešního třígólového příspěvku Slávie zatím nepřispěl. Tady to udělal nádherně a nevšiml si Jakuba Sklenáře na levé straně. Tam, kdyby přišla přihrávka, tak Sklenář dával do prázdné branky. Josef Beránek má na svědomí zatím poslední přesnou trefu obhájce titulu, který umí otáčet zápasy, který umí otáčet série. Vzpomeňte si na čtvrtfinále s Vítkovicemi. Také Slávia prohrávala 1-3 a dokázala sérii otočit. To by měl být velký strašák pro Karlovy Vary. František Bombic se objevuje na ledě. Tedy obránce, který se do zápasu podle původních propočtů Josefa Palečka neměl dostat. Milan Hruchý. Petr Kumstát zapomněl za sebou puk, červenka, Řezníček, Josef Řezníček, u něho Pavel Kolařík, souboj Davida s Goliášem, vyznívá pro Davida, respektive Josefa Řezníčka. A puk mimo výseč, vhazovat se bude po pravici Dominika Furcha. Ale je vidět, že Karlovy Vary po tom šokovém tajmu, které si vybrali po tom třetím gólu, kdy nevěděli vůbec, co mají hrát, že se vracejí zpátky do hry, snaží se Slávii zatlačit. Zatím je to takové bez efektu, ale je to jako vrak, kdy získávají postupně území. Skuhravý a Bednář na vhazování. Jaroslav Bednář ovšem musí vyklidit pole. Vystřídá ho Roman Červenka. Václav Skuhravý zůstává připraven vyhrát vazování pro Košťála. Skuhravý. A bude se vylučovat. Karlovy Vary budou hrát přesilovou hru. Na trestnou lavici půjde Jaroslav Bednář, který dostává 2 minuty zasekání. Ale podle mého názoru rozhodčí přerušili tu hru příliš brzo. Karlovy Vary byly u puku. Já si myslím, že určitě byly u puku, nebo to víme oba. A tady přišla ta sekera. Já si myslím, že půjde ven Červenka za hákování. To byl takový podobný zákrok, jako měl předtím Řezníček, který za to byl potrestán. Ale ta sekera byla daleko viditelnější, ta byla na snadě potrestat. Tak tedy karlovarská přesilovka, tu první západočeši nedokázali využít. A neměli ani celou k dispozici, protože na trestnou lavici putoval Václav Skuhravý. Ondřej Němec. Kumstát. Řezníček. Znovu výměna mezi těmito dvěma hráči, Řezníček. Řezníček, ale tahle přihrávka, ta
byla hodně průhledná. Tam mu zaprvé sjela z okejky, nesedla mu, ale pro Řezníčka to byla těžká situace. Jeden na jednoho modré čáry, jedinou možnost měl na druhé straně Němce. Nikdo jiný z hráčů nebyl volný na přihrávku. Skladaný a prosková rána, kterou Dominik Furch slomil chráničem, ještě Milanovský. Vondrka vyhazuje a teď dvakrát Karlovy Vary hodně nebezpečně zahrozili. Prošek Milanovskému na paty. Prošek má možnost opravy. Kolařík jenom k Procházkovi. Milanovský. A ještě Kolařík u toho zlomil hokejku. Takže teď je Slávia ve třech a půl lidech, protože Červenka, tak jak velí hokejová pravidla, odevzdal hokejku obránci. A teď je sám bez hokejky. A střela se k Furchovi ani nedostala. Procházka trefil někoho z bránících hráčů, Skladaný. Procházka a Kolařík s vypůjčenou hokejkou od Červenky na chvíli přerušil karlovarský tlak. Marek Tomica lehl do střely. Karlovy Vary zůstávají v útočném pásmu. Procházka, Slávia je v plném počtu a Bednář se okamžitě zapojil do hry. Miroslav Duben o něm nevěděl. Skladaný. Červenka stále zůstává bez hokejky. Ta původní bránící čtveřice toho už má skutečně plné brusle. Milanovský až teď odchází střídat a před Skladaným je malinko prostoru, ale ten už byl také dlouho, dokázal rozstřelit. A teď na druhou stranu, situace 2-2. Jelínek doležal, ale jeho ránu stečoval Mudroch. Jakub Čuta. Mudroch. Čuta. Doležal a zakázané uvolnění. A znovu, tak jak tomu bylo i v případě Slávie, která se dostala do hry díky přesilovkám, tak i Karlovy Vary teď měli hodně nebezpečných příležitostí ve své početní převaze. Skladaný tam měl dvě velice dobré rány, on to střílí těsně nad ledem, tak, aby se to spoluhráčům mohlo odrazit. Tady Milanovského střela z dobré pozice, ale obětavost slavistických bránících hráčů mu znemožnila zakončit lépe. Jaroslav Kristek a Josef Beránek, to je dvojice na vhazování. Čuta. Hruška. Čuta. Sajler. Mudroch. Jakub Čuta. Sajler, ohlášena poslední minuta první třetiny. Ondřej Němec a Roman Červenka předvádí důrazný forechecking. Hodně teď znepříjemnil Ondřej Němcovi rozehrávku. Ještě Bednář napadá z Kuhravého. Košťál. Němec, Řezníček, Skuhravý. Bednář si ho pohlídal. Zakázané uvolnění. Slávisté teď pressing vysunuli hodně vysoko, ale na druhou stranu je to velice platné, protože oni to pracují vepředu, méně práce potom vzadu. Navíc jsou neustále v pohybu, dělají takové oblouky proti sobě, nezastavují, prakticky nebrzí, takže ta setrvačnost je nestojí ani moc. Jo. Teď jsme to viděli v případě Bednáře, Skuhravý se tam dostávalo nádherné pozice, mohli jet sám na bránu a Bednář setrvačností mu vjel do cesty a o ten kotel už ho připravil. Beránek. Zkontroloval čas, zrekognoskoval terén a pouze vyvezl puk co nejdále od slavistické branky.
První třetina končí. Slávia vede nad Karlovými Vary 3-0 díky třem využitým přesilovým hrám. Josef Beránek byl jedním ze tří střelců červenobílých. Povolené uvolnění vám přináší Budweiser Budvar, oficiální pivo českého hokeje. Tři přesilovky Slávě a tři góly. Ten první dal David Hruška dorážkou v 7. minutě. Využil přesilovku za pouhých 9 sekund. 9. minuta a Roman Červenka, tohle ještě Hrušku v gól, z jiného pohledu. V 9. minutě Roman Červenka objel si padajícího obránce Proška a přesně do horního růžku zavěsil. Druhá přesilovka Slávě a druhý gól. A v 11. minutě ještě jedna přesilovková trefa. Navrch Červenka skoroval po 13. v letošním playoff. Té další přesilovce předcházel zákrok Josefa Řeznička na Endála. Nebylo vidět, kde by Řezniček měl potáhnout soupeře. Velmi přísné vyloučení, které rozhodčí Homola Karlovy Vary potrestal. A při té přesilovce se nejlépe zredoval Josef Beránek, který v 11. minutě zvýšil na 3-0. Slávisté potřebovali na tři přesilovkové góly rovných 100 sekund. S Josefem Zajícem se podíváme na oba první góly Slávie. Hostem ve studiu bude Ladislav Blažek, obchodní manažer HC Slávie Praha. Budeme probírat především budoucnost dvou klíčových hráčů červenobílých, Jaroslava Bednáře a Romana Červenky. Studio byli dnes naposledy ze starého zimního stadionu v Karlových Varech. První třetina domácím vůbec nevyšla. Tři přesilovky Slávie, tři góly. To je opravdu nevídaná produktivita po tom, co slávisté prožili, jaké trampoty prožili s přesilovkami, především semifinálové série z Plzní. Tak je to dar z nebes, takovýto stav pro Slávii, pro Vary velmi nepříjemná situace. Pojďme se ale podívat, jaké okamžiky rozhodly o tom, že Karlovy Vary inkasovali. Vidíme na modré čáře velmi správné postavení Karlových Varů. Postavení, které by mělo být, když obránce vlastně musí nastřelit kotouč, drtina nastřeluje kotouč. A teď se pojďme podívat na dva klíčové hráče, kteří rozhodli vlastně o prvním gólu. Z domácích je to Sajler, ze slávistů Beránek. Hra se přenese za brankovou čáru, střela na golmana Mensátora, ten odráží kotouč za bránu. A teď Sajler a Beránek, dva hráči, kteří jdou do souboje. První, co by měl Sajler podle mého okamžiku, podle mého rozhodnutí udělat, odpálit kotouč do bezpečí. Ale on se zřejmě zalekl Pepi Beránka a dělá takovou vyhýbací se kličku, souboj prohrává, ztrácí kontrolu o kotouči a Pepa Beránek má ten drahý okamžik, aby zvedl hlavu. Podívejte se tady, on tu hlavu zvedne, podívá se, volný kolářík najíždí do prostoru. Jakub Čuta tady správně si hlídal Davida Hrušku, ale obránce Mudrok se měl přesunout do tohoto prostoru. A to je ten okamžik, kdy právě zaváhali a podívejte se, tato vzdálenost stačí k tomu, aby Kolařík jenom nahodil kotouč. Ještě v tomto okamžiku se podíváme, on ho vlastně tečuje, kotouč prochází pod holí a tečuje, změní směr Mensátorovi. Mensátor ještě stačí zareagovat prvním zákrokem, ale Jakub Čuta nestihne včas zvednout Hruškovi hůl. 1-0 pro Slávy. Zatímco Hruška a Beránek se prosadili v početní převaze při dorážkách z bezprostřední blízkosti branky, tak Roman Červenka ten si tu pozici našel po krásných přihrávkách. Jednak od Kadlece na Růžičku a hlavně Růžička junior našel Červenku v ideálním pohybu a v dobré pozici. Byla to velmi těžká přihrávka, potřeba je pochválit hlavně Kadlece, protože Kadlec, podívejte se, opět postavení Varů, to je základní postavení, dejme tomu od mantinelu, kdy se vrátí do hry, přesunou se rychle do brány, kotouč slávisté posílají podél mantinelu, ale teď postavení Vary, postavení zajišťující a blokující střelce. Vidíme, že Prošek se trošičku opožďuje a teď ta situace. Kadlec s velkým přehledem vidí Růžičku a opět tady bránící hráč Varů mohl být blíž Růžičkovi. Nebyl. Kadlec první přihrává Růžičkovi. Prošek, podle mě výrazná chyba. Prošek se měl postavit do této situace, do tohoto postavení. Růžička zpracuje nohou a perfektně s přehledem uvolňuje vlastně tady se později objevícího se Červenku. Prošek nestíhá zareagovat na tento kotouč, protože jakoby trošku zaspal, ale teď další chyba. To je ta vzdálenost nebezpečná, kdy hráč získává rychlost a Prošek měl stát, nepadat.
Červenka si ho objel a parádním položením dává branku, střílí nad lapačku Mensátora. Pojďme se podívat, opravdu mu vymetl pavučinku. Je to tady pěkně vidět. Vymetl mu tu pavučinku, nechytatelná střela. Gól 2-0. Přímo tady v Karlových Varech je zástupce Slávie. V dnešních přestávkách si budeme povídat se zástupci obou finalistů. Takže Ladislav Blažek, vlastně i spolumajitel HC Slávia Praha. Vítám vás. Ladislav, jenom do mikrofonu, abychom se slyšeli. Slávie opět ve finále, ta první třetina vám asi udělala velikou radost, protože opět jste potvrdili, že z mrtvých stání velikonoční Slávia opravdu umí. To máte úplnou pravdu. Jsem maximálně spokojený, myslím si, že všichni slávisti a připadá mi to kolikrát, že my hrajeme a že jsme pod pořádným tlakem. No, ještě tady můžete zažít lecos, 3-0 po 20 minutách, ještě je všechno otevřené. Slávia má největší arénu v republice, arena O2, vejde se tam 17 000, přes 17 000 diváků, jak jsme viděli v loňském 7. finálovém utkání, které stále je reálné i pro tuto sérii. To je rekord české extraligy, ale v základní části, když se podíváme na tabulku návštěvnosti, se Slávia drží nad 5 000, tam došlo k určitému posunu v minulé sezóně, kdy jste se zvedli z těch 4 000 na 5, letos opět přes 5 000 základní část. Playoff vynikající průměr, 11 000 diváků na zápas a to 4 sezóny po sobě. Je vidět, že pokud se o něco hraje, tak i v Praze v té konkurenci diváci chodí, ale jak ještě chcete zajistit to, abyste zvedli průměr někam nad 6 000, což má trvale třeba váš městský konkurent Pražská Sparta? Tak je to pravda, my se snažíme o co nejvyšší návštěvnost, samozřejmě při všech utkáních, teď je to základní část nebo playoff. Samozřejmě rozhodující jsou zejména výsledky, za 7 let 5 finále, to hovoří samo za sebe a myslím si, že dobrý hokej táhne. Máme velice, velice dobrou úspěšnost už teďka i v prodeji permanentních vstupenek, snažíme se pro ty věrný fanoušky dělat spoustu výhod a myslím si, že to ty lidi začínají chápat a začínají k nám chodit víc a víc. Já si myslím, že hokej se hraje zejména pro lidi, takže jsme spokojení. A diváci chtějí hvězdy, takže se musím rovnou zeptat, po tom, co předvádí v letošním playoff, ale i v základní část Jaroslav Bednář a Roman Červenka, jak jste připraveni na jejich udržení v klubu? U Romana Červenky to možná bude jednodušší, tomu smlouva vyprší až příští sezónu, ten má smlouvu do roku 2010, ale Jaroslav Bednář, tam to bude hodně těžké, takže pojďme si to rozdělit. Roman Červenka, jak pravděpodobné je, že nedostanete nějakou fantastickou nabídku z kontinentální hokejové ligy a jak pravděpodobné je, to je druhá otázka, že ve Slávii zůstane Jaroslav Bednář? Tak v současné době samozřejmě Roman Červenka je pod smlouvou, pod kontraktem, takže, jak správně řekl, jedině strašně zajímavá nabídka by mohla možná něco změnit, ale my nechcem ten tým nějakým způsobem oslabit. S Romanem Červenkou jsme zatím domluvený, pokračuje dál v kontraktu, budeme hrát minimálně před kolo Ligy mistrů, měli přímo skupinu, takže i z tohoto důvodu chceme ten tým udržet na té kvalitativní úrovni, která je. Jak moc zajímavá by musela být nabídka pro Červenku, aby Slávia chytla? To nechci spekulovat. Samozřejmě jediný, kdo takovou nabídku může dát, jsou týmy kontinentální ligy. Které budou ale šetřit a zkracují platy svým už teď kmenovým hráčům. Takže... Tak to asi určitě, ale Roman Červenka ve 23 letech, prostě to je hráč do budoucna na dalších 10 let. Když si vezmete, jakým tempem vyrostl během 3 let v extralize.
tak to je pro ně, pro ty Rusy záruka toho, že možná poroste i dál. Abych ještě řekl k Jardovi Bednářovi, tak samozřejmě jsme Jardovi předložili nabídku na příští sezónu ve Slavii, ale konkurovat nabídce opravdu ruským týmům, to je... Už máte nějaké zprávy, náznaky, že by Bednář měl nějakou zajímavou možnost, protože během sezóny se ukázalo, že ta varianta, že se trvá ve Slavii, že bude hrát dál, není zas tak nereálná. Tak samozřejmě je to otázka peněz. Jarda ve Slavii odvádí vynikající výkony, je tím pravým lídrem spolu s Romanem Červenkou, to vidíte v play-off přes 45-6 bodů ve této dvojici, to je to nikdo se nedá, to je neuvěřitelný. Já si myslím, že každý tým nám závidí tuto dvojici. My bychom v tom rádi pokračovali, nabídka leží na stole, ale máme taky svoje nějaký maxima, nějaký stropy, přes který nemůžeme jít a ty stropy jsou násobky toho, co dávají ruský kluby hráčů. Tématem Slávy v letošním play-off je střídání brankářů. Vy jste vlastně bývalý brankář, který to zažil. Slávia, když se na to podíváme, pětkrát protočila tuhle dvojici v rozehraném utkání, což se v základní části nestalo. Je to něco úplně nevídaného. Ale v každém případě Slávia vlastně musela tuhle situaci nějak řešit po té, co jste pustili Adama Svobodu. Zeptám se to, co napadne každého fanouška. Nebylo propuštění Adama Svobody z ekonomického hlediska sice logické, ale z hlediska herního velmi riskantní. Tak bylo to určitý riziko samozřejmě, protože když vám odejde takhle zkušený golman reprezentant, který vám vychytal titul, tak samozřejmě jdete do určitého rizika v případě, že jdete do závěrečné části, základní části nebo sezony a playoff s dvěma debitanty, mladíčkem 18-letým Dominikem a vlastně Standou 35, Nerudou z 35 letech, ale taky debitantem, tak je to určitý riziko. Vláďa Růža je nedělňátko, to je štízko, prostě vychází to, jak to vychází, jsme ve finále, ty kluci odchytali maximum svých možností, který má klobouk dolů před jejich výkonama týmu. Dominik Furch v 18 letech, jak jste spokojeni s tím, jak zvládá psychicky? Ono se říká, on taky vystupuje, že je to flegmatik, ale přece jenom tohle musí být nápor. Šesté utkání v Karlových Varech, kdy Slavia hraje na hranici propasti. Je to neuvěřitelný flegmatik, já si myslím, že u něj psychika snad ani neexistuje. Kolikrát s ním hovořím, mluvím a myslím si, že prostě to je kluk, který opravdu je naprosto bez nervů, až někdy moc bez nervů, ale myslím si, že je to obrovský talent a asi myslím, že přece má velkou budoucnost, když bude pracovat tak, jak pracuje doteďka a neusne na vavřínech, tak si myslím, že má opravdu přece velkou budoucnost. A Stanislav Neruda je zraněn, jak vážné jeho zranění je? Mluvili jsme zatím neoficiálně o tom, že zhruba týden by měl léčit poraněný přitahovač. Má natržený, podle slov lékaře, má natržený úpon, přitahovač, takže uvidíme zítra, ještě jde za panem Kolářem zítra, takže uvidíme, jestli to bude potřeba na úterý, nebo nebude potřeba, zatím to je velice dobře rozehraný, ale zatím Dominik chytá fantasticky dnešní utkání, takže uvidíme. Ladislave, poslední otázka. Vy jste zažil střídání ve finálové sérii 1994. Bylo to vlastně klíčové střídání brankářů, které rozhodlo celé playoff, celé finále, a sice na dva nebo na tři nájezdy v Pardubicích, kdy Pardubice na nájezdy vyhrávali, porážili jednoho soupeře za druhým. Nastoupil jste do branky za Pavla Cagaše a celá finálová série se tak změnila. Takže vlastně, pokud to spojíme s vaší osobou, tak střídání brankářů někdy může být docela blahodárné. Tak může, já jsem tam tenkrát žil po třech hodinách sezení na střídečce. Radost byla samozřejmě obrovská, výhoda byla, že už jsem měl odchytáno pár sezón a znal jsem perfektně hráče, který na mě jeli, a to je výhoda u toho golmana, když ty hráče zná, než u toho debitanta, který je tam první rok, tak samozřejmě to byla obrovská radost a strašně rád to vzpomínám. A titul v týmu s Josefem Řezničkem porovaně. Já si myslím, ano, že Pepa Řezniček, s tím jsem ještě hrál, a myslím si, že těch titulů v zeleném dresu už měl dost. No, to ještě uvidíme. Ladislave, děkuji vám za návštěvu ve studiu Bully a přeju hodně štěstí Slávě v příští sezóně a samozřejmě blize mistrů, kterou máte jistou. Děkuji.
Pojď, to jsem se lekla. Co tady strašíš? Raději mi kup ten byt? Nebojte se, nikoho nevysaju. Jsem totiž hypotéka od Komerčky. Nebojte se hypotéky. Nyní s garantovanou sazbou 4,99%. Přijďte do Komerční banky. Fantastická nabídka dětského oblečení a obuvi Cherokee. Nyní se slevou 30%. Design Cherokee, ceny Tesco. Exkluzivně v obchodní síti Tesco. Jsou tu dobré zprávy pro vaše peníze. Úspory v bezpečí a bonus navíc. ČSOB přichází se spořicím účtem s úrokovou prémií. Tato nabídka platí do konce dubna. ČSOB. Pro bohatší život. Jsme zpátky na zimním stadionu v Karlových Varech. Hráči domácí energie kousek od nás právě teď nastupují na druhou třetinu. Poté první ale prohrávají 0-3. Pánové, 100 sekund potřebovala Slávy na 3 přesilovkové góly, ale hlavně na druhé straně koziště měla velmi jistého mladíčka Dominika Furcha. Dominik Furch zachránil Slávy především v těch prvních minutách, kdy Karlovy Vary nastoupily na svého soupeře ve velkém tempu a Dominik Furch se musel hodně činit a hodně otáčet. Celkem během první třetiny měl 14 zákroků a většinu, dá se říci, přidal právě v těch 5 minutách úvodní. Je to tak, všichni víme, že Slavia má problémy s brankáři, točí je v bráně pomalu s jednotlivými pětkami. O to těžší to muselo být pro Dominika Furcha, protože leda co si přečte, nastoupil tam Slavii, drží neuvěřitelné zákroky. Spoluhráči mu tuhle tu práci samozřejmě vrátili prvním střelcem, který otevřel skóre a trefil se v přesilové hře, byl David Hruška. David, jestli existoval nějaký ideální scénář Slavie, tak vypadal jako první třetina, 3-0 vedete. Dalo se vůbec něco udělat líp? Tak já si myslím, že asi ne, že to bylo výborný nástup, jsme měli a je to perfektní, vedeme 3-0, musíme se hrát, snažit naši hru a udržet to. Přestože odvracíte už druhý matchball, Karlový Varu působí ten obyčejně klidně, kde se bere ta pohoda v vašem týmu? Tak já si myslím, že nemáme co ztratit, jeli jsme sem, my jsme mohli akorát získat, vedeme 3-0, říkám, takže je to perfektní a musíme hrát až do konce a ten zápas vyhrát. Můžete ztratit tu dnešní sérii, pokud byste dnes prohráli, ale nevypadá to moc pravděpodobně. Tak určitě v hokeji možný všechno, říkám, my musíme hrát naplno. Vary to určitě nezdají, budou makat do konce zápasu, takže říkám, jediný bojovat a bojovat. Díky za rozhovor. Romane, v této sérii nepadalo zatím nějak moc gólů v přesilovkách, zaskočil vás Slavě hodně, jak je dnes nekompromisní, 3 vyloučení vaše, 3 góly. No, zaskočila, no, dala nám 3 góly. Jsem to tam víceméně jednou nebo dvakrát odrazilo. Bohužel, no. Vy jste v té vaší druhé přesilovce taky celé 2 minuty je drželi v jejich obraném pásmu. Co chybělo ke snížení? Tak určitě víc střel a chodit jednoduše jako oni do dorážek, no. Že se ty střely odrazejí potom, pak je to problém to bránit, no. Takže musíme víc střílet. Cítíte, že na pohodě celého týmu se hodně podepsal ten šokující začátek pro vás? No tak není to určitě jednoduchý, no. Musíme to zkusit otočit, protože přece finále je to finále, takže zkusíme to. Díky, ať se daří. Tento pořad sponzoruje sázková kancelář Tipsport, poskytovatel sázek po internetu www.tipsport.cz. Vladimír Růžička netrpělivě přežvikuje a netrpělivě přechází na své střídačce. 3-0 po první třetině vede jeho tým, ale to samozřejmě nemusí vůbec nic znamenat. On nemusí, já myslím, že teď se vrátí úplně nové mužstvo Karlových Varů, že začnou od začátku, nemají na co čekat, 40 minut před nimi. Oni musí hrát na to, aby co nejrychleji dali kontaktní gól. To jestli dneska prohrajou 10-0 nebo 15-0, já si myslím, že je úplně jedno, oni se musí pokusit vyrovnat ten stav. Josef Beránek a Václavsku hraví na vhazování. Zahájena druhá třetina 6. finálového zápasu mezi Karlovými Vary a Slávií. Kunstát. Košťál. Ale puk se otřel o drtinový chrániče. Skuhraví. Kunstát v souboji s Tomicou. Hruška. Tomica a Košťál. Karlovy Vary zůstávají v útočném pásmu. Kunstát. Trtina byl hodně blízko u něho a nedovolil mu najít si
prostůrek ke střelbě Tomica. Kungstad. Řezníček. Trefil jenom hruškovou hokejku, který okamžitě dostával od drtiny. Přihrávku do breaku. Němec. Melenovský. Offside. Píšťalka zastavila Marka Melenovského v rozletu. Karlovy Vary nastoupili do letošního ročníku s téměř identickým kádrem, který v loni získal zatím historické maximum pro západočeský hokejový klub, tedy titul vicemistra ligy. Pouze tři hráči, kteří letos hrají v finále, se na tom obrovském úspěchu v loni nepodíleli. I z toho je vidět, jak je ten kádr stabilizovaný, že není potřeba dělat žádné velké zásahy, že ti kluci, vedení ví, že ti kluci mají stále před sebou výkonnostní růst, že se budou zlepšovat. Je to vidět, jakým způsobem procházejí letošním playoff, že loni nazbírali spoustu zkušeností, spoustu důležitých znalostí, které právě v tomto finále můžou upotřebit. Bednář osvobodil na chvíli Slávy, která je podobně jako na začátku zápasu znovu ve slávistických kleštích, v karlovarských kleštích pochopitelně, signalizovaný offside. Karlovy Vary musí vyklidit prostor za modrou čárou. Sklenář, Červenka. František Bombic. Rastislav Dej jde za pukem, ale je tam také Jiří Vašiček. Dej. Seidler hledal před brankou Kristka. Červenka. Krásná Seidlerova přihrávka. Si Dej bude dlouho vyčítat, že ten kotouč promáchl. Já myslím, že to byl Jaroslav Kristek, který promáchl, ale... Je to možné. To na věci samozřejmě nic nemění. Dej, Kristek, teď pro změnu netrefil puk a Vondrka jde dopředu společně s Endálem. Endál promarnil dobrou příležitost, prošek se položil jak široký, tak dlouhý a nebylo kudy posunout puk na najíždějícího Vondrku. Mická. Endál. Vondrka. Mická. Tak teď pro změnu Karlovy Vary poměrně hodně statické v té obrané činnosti. Drtina. Prošek. Pech. Hluchý jde za pukem, ale dřív tam bude Drtina. Zaťovič. Ještě Hluchý v souboji s Doležalem a byl faulován. Doležal půjde na 2 minuty za podražení. A na začátku druhé části se počet vyloučených srovnává na 3-3. Udělal Hluchý velice šikovně, otočil se zády k Doležalovi a nacouval si na jeho hůl. Doležal ho nechtěl pustit. Vidíte, se nechal hůl za jeho zády. Zabral o ten kotouč, Hluchý ho měl schovaný mezi svými nožemi. Jasný faul, jasné podražení. Hej, samozřejmě je to v zápalu boje, Doležal se chtěl dostat na kotouč, ale měl tady spíš volit hru tělem. Měl se jakoby vypustit kotouč a hlavně nepustit Hluchého přes sebe. Slávia se osvobozuje, Jiří Doležal už si odpikává svůj trest. Celkem 1,40 minut v playoff a jako druhý hráč Slávie se dostal přes hranici 40 minut. Nejtrestanějším hráčem Slávie je Jiří Vašíček se 84 trestnými minutami. Červenka. No, Karol Sloboda tam dostal teďka od Kumstáta, byl dohrán. Já si myslím, že čistě dohrán, ale byla to teda rána.
chtělo od Karla Svobody hodně odvahy jít do tohoto souboje. Ale hráč prostě musí, nesmí uhnout, musí to udělat pro tým. Přestože to bude bolet a v tomto případě to bolelo hodně. Marek Milenovský vyráží na steč. Stále Marek Milenovský v poslední chvíli, Petr Kadlec. Procházka. Milenovský, skladaný. Hledal Procházku. Ještě Milenovský a Marek Milenovský trefuje jedinou volnou mezírku. Karlovy Vary využívají také svou přesilovou hru a snižují v čase 24-44 na 1-3. A celou tuto akci začal skládaný zase tou zpětnou přihrávkou. Dostal se za osu branky, vracel na Procházku. Tady jsme viděli Melenovského z hodně obtížné, téměř nemožné pozice. Trefil krásně nahoru. Furt tam byl roztažený, byl dole. Snažil se ten kotouč přikrýt, ale bylo tam moc hráčů. Já si myslím, že tohle může být hodně důležitý okamžik pro celý průběh utkání, protože hráčům Karlových Varů to určitě naleje litry a litry euforie do těla. To utkání může úplně změnit průběh. Lépe už to trefit nešlo. Tam skutečně byla jenom jediná volná mezírka a tu Marek Milenovský trefil naprosto parádně. Dává svůj první gol ze hry v tomto playoff. Celkově se trefil třikrát ve vyřazovacích bojích. Dvakrát ze samostatných nájezdů, které byly v sérii s Litvínovem rozhodující. Už jsme o tom mluvili. No typická akce pro pětku, trojku, skládaný Procházka, Milenovský dokázali výborným pohybem zase přečíslit jednu stranu slavistické obrany. To se potom nedá bránit, navíc slavisté byli ve čtyře. Jeden útočník, který se stáhl od modré, stále je to proti třem málo. Na to se dopadlo tak, že Milenovský trefil. Všichni tři, Milan Procházka, Marek Milenovský i František Skladaný jsou menších postav, ale naprosto fantastiční bruslaři a také technicky vybavení. Retušování ledové plochy v prostoru před slavistickou střídačkou a karlovarské publikum po golovém příspěvku svých hráčů přece jenom ožilo. Prosto beznadějně vyprodaný stadion v Dolní Kamenné, který tady stojí od roku 1975 a v 80. letech dostal střechu. David Hruška, proti němu Duben a Dubnův levý chránič katapultoval puk až do ochranné sítě za Lukášem Mensatorem. Hruška neměl moc možností, Duben s ním měl srovnanou rychlost, to se útočníkovi špatně pracuje v situaci jeden na jednoho, takže Hruška volil střelu. Nebo ještě něco trenér kreslí, ale já si myslím, že to nebude k této akci, protože tady Hruška volil správně. Červenka z Kuhraví na vhazování. Karlovarský kapitán vyhrál puk pro Josefa Řezníčka. Svoboda udržel pásmo. Znovu Řezníček. Ondřej Němec. Svoboda. Červenka. Sklenář. Teď si dávali chvíli přednost s Jaroslavem Bednářem. Sklenář neprošel přes Josefa Řezníčka, který dnes hraje utkání číslo 1035. Kumstát, signalizovaný offside, protože Václav Skuhravý byl hodně hluboko zastrčený v útočném pásmu. On to risknul, neviděl za sebe, jestli ten kotouč se dostal do pásma nebo nedostal, tak udělal tu bognu na levou stranu a opravdu se ocitl skoro až v pravém slavistickém rohu.
skladaný. Melenovský znovu ve dvojici s Milanem Procházkou. Teď rozvířili divoké vody kolem slávistického brankoviště. Je z toho zakázané uvolnění Slávie. Odehráno 26 minut a 15 sekund a Karlovy Vary snížily na rozdíl dvou gólů. Prohrávají se Slávií 1-3. Tento pořad sponzoruje sázková kancelář Tipsport. Poskytovatel sázek po internetu. www.tipsport.cz. Život je hra. Hrajte ji naplno. Navštivte naše pobočky a hrajte o lístky do Curychu. Česká pojišťovna. Partner české reprezentace. Stavíme pro vás nové byty. Geosan Development. V karlovarském dresu je na ledě znovu trojice vedená Markem Melenovským, který skříží svoji hokejku s Josefem Beránkem. Skladaný Bombic. Ještě Melenovský se potom puku natahuje. František skladaný a Dominik Furt. Melenovský se řítil k dorážce, další zakázané uvolnění ze strany Slávie. Výborný zákrok, výborná střela, skládaný. Viděl ten volný prostor nad levým ramenem slavistického brankáře. Teď se podívejte, nad levé rameno to spal. Furt tam dokázal dostat svoji lapačku, nedostal ji tam úplně ideálně. Ten kotouč mu z ní vypadl. To už slavistická obrana dokázala pokrýt a pomoci svému golmanovi, přestože tam Melenovský opět byl velice rychle. Ale Josef Beránek byl rychlejší. Pech. Znovu Lukáš Pech po zásahu Miroslava Dubna. Na potřetí už Miroslav Duben útočné pásmo neudržel. Kolařík. Rastislav Dej. Petr Sajler. Proškova nepřesná rána a dopředu jde. Už jsem myslel, že Jaroslav Bednář, ale Roman Červenka tu přihrávku nasměroval jenom do dubnových chráničů a ta se mu vrátila zpátky jako jojo. Kristek. Dej v souboji s Vašíčkem. Petr Mudrok naskočil do hry a vyslal Kristka do šance. Místo Petra Mudroka naskočil ve dvou střídáních František Bombic v obrané dvojici s Jakubem Čutou. Teď už je Petr Mudrok zpátky na svém místě na modré čáře. Bude se vyručovat, Karlovy Vary budou hrát přesilovku. Na trestnou lavici půjde Lukáš Jendál, dostane dvě minuty zadržení. Já si původně myslel, že dostane Jiří Vašíček za to, že tam hrál bez helmy, že se tam pohyboval v tom prostoru, přestože nezasáhl. Kotluš tak to chvíli vypadalo, že chce zasáhnout. Nakonec je z toho držení Lukáše Endála, ale je to jednoznačné vyústění velkého tlaku, velkého pohybu, velké chuti do hry karlovarských hráčů. To jsou takzvaně vynucené fauly, kdy mužstvo si vynutí faul tím, že je hodně aktivní a má velkou chuť, tah na bránu. A jsme viděli, nebyl to žádný velký faul, ale když se napočítá potom, když hlavní rozhodčí tam napočítá pět takovýchto podobných zákroků, tak jeden pískne. Košťál teď přišel o hokejku, kterou mu zlomil Červenka, Němec, Březníček. Košťál už pílí na střídačku, aby obnovil svoji výzbroj a Dominik Furch teď přilepil puk na své chrániče.
chytil zajímavě do vyrážečky, schoval ho ke své ruce. Na tu horní hranu vyrážečky mu spadl ten kotouč. Dominik Furch chvíli nevěděl, jestli ho má plně ve své moci. Teď to sledujte, teď ho hledá, už si je jistý. Dominik Furch v minulém zápase naskočil do hry po 37 minutách a 7 vteřinách. Přesně takovou dobu strážil brankoviště Stanislav Neruda, než si poranil tříslo. Dominiku Furchovi dnes kryje záda další havlíčko-brodský golman Jaroslav Suchan, který v této sezóně za Slávii už odchytal 20 minut. V dnešním zápase zatím padly 4 góly a všechny v přesilových hrách. Ve finále číslo 5. Na jedné straně 11 vyloučených hráčů, na straně druhé 13. A ani jedna využitá přesilovka, dnes už 4 góly v početní převaze. Z Uhraví. Sklenář nedostal se k tomu, aby se zbavil puku. Z Uhraví Březníček. Trefil Sklenáře, který odvedl svoji práci a odchází střídat. Jsme viděli, jak jsou hráči zapálení pro tu hru. Sklenář tam skočil bez rozmyslu po hlavě, dá se říct. Obličejem napřed ke kotouči. A znovu na ledě František Bombic s číslem 4 na karlovarském dresu a znovu ve dvojici s Jakubem Čutou, tady na místě Petra Mudrocha. Těžko říct, co je to za záměr, nebo proč. Červenka. Kadlec. Kadlec hledal zpětnou přihrávkou červenku. No a karlovarská přesilovka končí. Lukáš Jendál je na ledě. Marka Melenovského zastavil Drtina. V této přesilovce Karlovy Vary toho příliš nepředvedli. Duben. Kolařík. Kolařík už chtěl střídat, ale... Čiška. Až teď odchází urostlý slavistický bek na zasloužený odpočinek. Prošek. Lukáš Pech. Jenom na hokejku Karola Slobody. Ten si umí pohrát s pukem, už to dnes jednou předved. Doležal. Prošek. Dej. Heránek zmařil rozehrávku Karlových Varů. Vlašíček. Duben. Neunáhlil se, viděl Hluchého. Karlovy Vary mají velké problémy založit kloudnou akci. Končí to tímto vyhozením. Když už dostala jednomu z hráčů trpělivost a raději nechá vystřídat, uklidnit všechny. Myslím, že to byl Roman Prošek, který to poslal přes všechny čáry, ale je to způsobeno tím, že Slavia hraje aktivně v tom svém útočném pásmu, vysunuje tu obranu hodně vysoko, první hráč je někde 3-4 metry pod modrou a všichni hlavně v tomto systému bruslí, potom je těžké najít někoho volného. Petr Kadlec, Drtina mu ukázal, kam má nahrát, jenomže Kadlec to udělal vůbec dobře, Jaroslav Krstek. Co všechno se dá nedat? Krstek to udělal báječně, naznačil, potáhl, dal to Furchovi mezi betony. Já nevím, jestli to lízlo Furchův beton, nebo jestli slavistický obránce to tam trošku změnil, protože to šlo. Já bych řekl, 99% do branky. A Jaroslav Krstek
teď. Se málem na potřetí dostal k puku. Červenka okamžitě se rozhlédl, aby našel Jaroslava Bednáře. K tomu už nedošlo, protože Petr Mudroch mu zasadil krátkou suchou svojí hokejkou a půjde na trestnou lavici na 2 minuty za sekání. Já myslím, že je to krátká svižná, že šla někde přes nárt. Ano, kulhá, kulhá. Tam Petr Mudroch nezasáhl červenkovou hokejku, červenka se s tím rychle otočil. A ta rána holí dopadla přímo na nárt. Přeci jenom jazyk u boty není tak široký, aby pokryl všechno. Části Matony MBL. Utkání týmů, které určitě nebudou chybět v play-off. ČES Basketbal Nymburk, BK Prostějov. A ne pětinásobný mistr proti loňskému semifinalistovi. Ve čtvrtek večer živě na Čtyřce. Záběr na Petra Mudrocha, který dostal 2 minuty za sekání. Zrovna nevhodnou dobu, kdy domácí byli ve varu, kdy tlačili. Tady jsme viděli ten zákrok, opravdu nezasáhl červenkovou hokejku. Tady je ta chyba Petra Kadlece, kdy kotouč mu přeskočil. Jaroslav Kristek se dostal k tomu kotouči, udělal to výborně, tady naznačil krátce střelu. Furch musel udělat pohyb, šlo to asi určitě to šlo od jeho betonu. Takže je to Furchův zákrok. Ano. Ale od obou hráčů, jak od brankáře, tak od útočníka Kristka, to byly pěkné hokejové momenty. Jediný špatný hokejový moment si tam prožil Petr Kadlec. Jenomže to je zase takový kliděz, že tohoto rozhodně z rovnováhy nerozhodí. A myslím, že Petr usne úplně v klidu. Slavistická přesilovka. A na ledě je Jelínek, Micka, Vondrka, Sloboda a Tomáš Žižka. Takže Vladimír Růžička dává šanci i jiným hráčům než tomu elitnímu komandu. Ale na střídačce už je v pozoru David Hruška, Josef Beránek i Roman Červenka. Přesně hráči, které jsem jmenoval, už jsou na ledě. Beránek, Hruška, Červenka. Sloboda jim rozjíždí akci. Procházka ji zastavil. Na ledě už je i Jaroslav Bednář. Ale Karlovy Vary se brání zatím bez problémů. Bednář, Beránek. A s nimi Petr Kadlec, Hruška. Jenom na hokejku Milana Procházky, který pouští na led společně se svými spoluhráči čerstvé síly. Naskakuje Řezníček, Pech, Ondřej Němec a také František Skladaný, Bednář. A Lukáš Pech má před sebou prostor na druhé straně Františka Skladaného, který ve vlastním oslabení v čase 33:51 stěžuje na 2-3. Krásné zakončení, František Skladaný, to udělal mazácky backendem mezi nohy, počítal s pohybem brankáře a Slavia se teď připravila o dvoubrankové vedení vlastními chybami. Nejdřív ta špatná přihrávka na Bednáře, téměř nespracovatelná,
potom taková lehkovážnost na modré čáře, kdy tuším Pech tam proskočil, proletěl, krásně našel skládaného a jak už jsem říkal, to zakončení, to bylo mazácké. František Skladaný dává svůj 8. gol v play-off a potvrzuje pozici nejlepšího střelce Karlových Varů ve vyřazovací části. Karlovy Vary tady snižují ve vlastním oslabení. Západočeši dali v play-off 3. gol v početní nevýhodě. A Západočeši jsou v plném počtu. A zónovou opuku Lukáš Pech. Hlavně se dá říct, že začínáme naprosto od začátku, protože teď jsou Karlovy Vary na koni, přestože prohrávají o gol. Seiler. Petr Seiler hledal před brankou Lukáše Pecha, ten se ještě dostal k dorážce, branka už je naprosto mimo své místo. Dominik Furch v ní uvězněn jako rybička a teď se celá valná hromada sbírá a odjíždí na střídačky. Ještě jednou Petr Seiler, nejdřív se žabičkou snažil protlačit ten puk před branku. A opravdu ten kotouč tam volně poletoval. Hráči hráli do poslední možné chvíle. Hráli i poté, co branka opustila své místo. Ještě dobrých 5 vteřin se tam bojovalo. Na utkání se dostává v té křivce kvality znovu hodně, hodně nahoru. Další zákrok Dominika Furcha. Osmnáctiletý mladíček. Teď si tam Karol Sloboda koledoval o 2 minuty. No a teď si je vykoledoval definitivně. No. Dostane 2 minuty za vysokou hůl, protože trefil Josefa Řeznička. Já bych řekl, a, že dobré držení. Že teď to má spíše sečtené. Mm. Asi jo, protože ten zákrok vysokou hůl tam byl. A hlavně ten první zákrok, kdy vletl za brankovou čáru a jednoho z karlovarských útočníků, ten byl daleko horší, než potom ten kontakt s Josefem Řezníčkem. Tam to zaváhnilo vražením nahrazení, kde tam vlítne jako druhý hráč Karol Svoboda. Měl karlovarský hráč štěstí, že byl trošku skryt za Davidem Hruškou, že ho netrefil Karol Svoboda naplno. A pak přišel ten souboj s Josefem Řezníčkem, za který byl potrestán. Tak tady další přesilovka Karlových Varů. Z 5 kolů, které jsme dnes registrovali, ani jeden při rovnoměrném počtu hráčů na ledě. Ondřej Němec. Kumstát před brankou číhal Skuhravý. Ještě Košťál. Skuhravý, Kumstát. Němec. Kumstát. Skuhravý, Josef Řezníček. Poměrně netradičně v roli rozbíječe na brankovišti. Skuhravý hledal ho před brankou, Josef Řezníček v pádu. Vzpomeňte si na prodloužení na Spartě, kdy Josef Řezníček také dával gol v přesilovce. Kumstát našel Skuhravého, který těsně míjí levou tyčku Furchovy branky. Krásná Kumstátová přihrávka. Skuhravý to nemyslel špatně, chtěl na dlouhou tyč podél Furchova betonu. Se včas stačil přesunout, tady vidíme to přibrždění, vlastně od obrany pryč. Znovu to šlo mezi nohy. Tentokrát měl Furch štěstí, protože ten kotouč proběhl, tam se mohl snadno odrazit do branky. Naštěstí pro Slávy ten kotouč nezměnil směr. A protože Václav Skuhravý atakoval slávistického gólmana v brankovišti, jsou Vary vykázány do středního pásma. Skuhravý si ho tam vzal na pomátku až za branku sebou.
Lukavský a Roman Červenka se chystají na souboj na vhazování. Skladaný. Čuta. Melenovský. Procházka. Obtočil se kolem Vašíčka. Bombic. Získal tímhle nahozením pro Karlovy Vary útočné pásmo. Jestliže jsme hovořili o tom, že Petra Kadlec jen tak něco nerozhodí, tak Dominik Furch je to samé v bledě modrém. Sajler, Gej. Znovu Petr Sajler. Uspěl v souboji s Kolaříkem. Jiří Drtina vyváží puk. Ondřej Němec. Josef Řezníček, Petr Sajler, tahle dvojice obránců Němec Řezníček si odpočinula pouze jedno střídání a už je zpátky na přesilovku. Ještě 9 vteřin zbývá z karlovarské početní výhody. Řezníček. Stále Josef Řezníček. Ta rána byla tečovaná, Sajlerova dorážka. A všechno řeší Jaroslav Bednář, zde jsou v prvém počtu a Karol Svoboda z trestné lavice přímo a trefuje tyčku Vence do nové branky. Ještě Svoboda. Řezníček už si ho na podruhé pohlídal. Tak to je hokej jako řemen. Nahoru, dolů. Úplně karlovarští v tom mumraji před slavistickou brankou zapomněli, že se bude vracet Karol Svoboda. Vence ocitl pro sebe v nezvyklé situaci. V úniku sám na brankáře. Vondrka. Duben. Odpískáno zakázané uvolnění, takže ten souboj Dubna už byl naprosto zbytečný. Tady ještě jednou Josef Řezníček v ideální pozici. Sajler se dostal rychle k tomu odraženému puku i rychle zakončil. Ale Furch tam byl betonem dříve, tady Karol Svoboda takovou tou připržděnou klíčkou trefil se na štýlku Mensátorovi. Ona to nebyla tyčka. Hokejky, to zastavil špunt, ano. Ano, když ono to vypadalo, že by to, kdyby to netrefilo tu štýlku, takže by to šlo do tyčky. Stejně by to asi gól nebyl. Ale tam jste viděli při té přihrávce, kterou vyhazoval Jaroslav Bednář, že měl hlavu dole, on Karola Svobodu neviděl, to byla náhoda ze strany Slávie. Čuta. A Enda už se hlásilo střídání. Ale ještě Slávista nebyl na ledě ještě. Já myslím, že za ní skákal už Josef Beránek. No tak jestli skákal Josef už Beránek, na ledě. Ano, ano, ale tam ještě jeden Slávista stál přímo ve dvířkách. Jestli střídal Endála Josef Beránek, tak ano. Odjíždí na trestnou lavici. Dvouminutový trest za příliš mnoho hráčů na ledě. Tohle je pro hráče vždycky složitá situace. Viděli jsme to v tomto playoff letos několikrát, že hráči šli na trestnou lavici za hru v šesti lidech. Tady ještě jednou ten opakovaný záběr. Teď se otvírají vrátka, teď Endál hraje. A teď teprve skákal, no je to takové sporné, to je vždycky na rozhodčím. Já myslím, že kdyby to rozhodčí nepískli, můžou se čílit Karlovy Vary, když to písknou, mohla se čílit Slávě. Další přesilovka Karlových Varů se Skumtátem Skuhravým, se střílejícím Košťálem na postu obránce. Čuta, Košťál. Na
Helenovský bojuje s Markem Tomicou. To je důrazný bezobranář Němec. Skladaný Čuta. Skladaný. Nepřešel přes Kolaříka. Ohlášená poslední minuta druhé třetiny. Helenovský, Procházka. Trefil brusle Marka Tomici. Ještě Procházka, Žabička na Ondřeje Němce. Čuta. Skladaný. Stále František Skladaný. To je znovu ta trojička. Helenovský, Skladaný, Procházka, která dělá slávistům už od samého začátku finále velké problémy. Lukáš Pech. A šlápnutý Rastislav Dej. V souboji 27 s Karolem Slobodou. Vlašíček. Prošek zachytil na modré čáře. Pech. Sajler, Pech. Nahrávala před ranku, kam si sjížděl Rastislav Dej, ale to už byla skutečně poslední akce druhé třetiny. V níž pro změnu dávali góly Karlovy Vary, trefili se dvakrát a do třetí části půjdou pouze s jednobrankovým mankem. Prohrávají 2-3. Je to další velký zápas této finálové série, v kterém Karlovy Vary stáhly téměř příbrankovou ztrátu. Nejprve ve 25. minutě Marek Mlenovský při přesilovce neuvěřitelně přesně trefil štvírku brance, kterou hájí Dominik Furch. Byla to třetina, která patřila této řadě. Procházka, Mlenovský, Skladaný. Znovu, chce se říct, letošním play-off. Potom měl František Skladaný dobrou možnost, když se po Kristově forecheckingu dostal, tak to byl Jaroslav Kristek a jeho šance, kterou Dominik Furch vnitřní stranou betonu dokázal vytěsnit mimo. Ve 34. minutě František Skladaný skóroval a dal svůj osmý gól v letošním playoff, snížil na 3-2. To bylo při vlastním oslabení gól, který dost výrazně změnil náladu na ledě. Už tak Karlovy Vary hodně tlačili Slávy před její bránu. Tady je obrovská šance, kterou měl Skoravý a znovu Furch vnitřní stranou betonu dokázal zaskočit. Při návratu z trestné lavice potom ujel Karol Sloboda a trefil držadlo, úzké držadlo Mencatrovi. Hole, neuvěřitelné momenty. Josef Zajíc se podívá s elektronickou tuškou na oba góly domácích. Hostem ve studiu bude Miroslav Paněk, generální manažer domácího týmu. No a v krátkém rozhovoru exkluzivním pro Českou televizi připomeneme včerejší přílet Jaromíra Jágra před mistrovstvím světa. Za chvíli ve studiu Bully. Tak Josefe, na střeli neuvěřitelný poměr 19-4 pro Karlovy Vary, takže ten stav 0-3 skutečně, jak jsme říkali, ještě není definitivní a Energie chce tady rozhodnout tuto finálovou sérii. Dala do toho ohromné úsilí ve druhé třetině. My jsme říkali, Roberte, že bude hrozně důležité, jestli se jim podaří střelit branku do 10. minuty. Podařilo se to a Varští prokázali, že už se o nich nedá říct, že je to jenom totální hokej. Oni mají technické hráče, umějí se prezentovat s tím. Já bych ukázal jejich šikovnost při prvním gole. Pojďme se podívat na perfektní postavení slávistů. Mají takový ten kosočtverec, mají to dobře rozebrané, ale tady ta obraná čtyřka se posunuje. Skladaný s Kotoučem za branku, bránící hráč Slávie, myslím si, že je to Endal. Očekával ještě zpětnou přihrávku zpátky na Melenovského. A trošičku zaostal za Skladaným, k tomu se otevřela tady možnost přihrávky na Procházku. A Procházka, podívejte se, tři slavističtí bránící hráči mají volný prostor, ten nejnebezpečnější. Přesto Skladaný posílá pas na Procházku. Procházka v zajetí tří hráčů se snaží zakončit, bohužel přihrávka pro Procházku byla do těsného prostoru, nezakončil. Ale podívejte se, co udělal Procházka v tomto chumlu hráčů. Zpětně, perfektně s přehledem přihrává zpět Melenovskému. To je to, co chci říct, že jsou už velmi zdatní technicky varští hráči. Melenovský si Kotouč zpracovává a hned z první pověsí gól na rameno Furchovi a
dává pro Vary velmi důležitý gol. Josefe, už jsem to říkal v dnešním Vůli, že František Skledaný nebude mít vlastně možnost zahrát si za Slovensko na mistrovství světa, že Jan Filc už řekl, že v útoku má tolik ofenzivních kvalitních hráčů, že pro Skledaného nemá místo, ale ukazuje se, jaká škoda to je, protože tenhle slovenský útočník hraje playoff ve výtečné formě, dá se říct v životní, a dneska to znovu prokázal, když podpořil tu akci při oslabení a vlastně dal kontaktní gol dnešního zápasu. Budíš, jestliže pro něj není místo, prosím, ale hraje perfektní hokej, má velkou formu. Znova Pech Skledaný, to je opravdu studie nádherná, pojďte se podívat, jak Pech vede Kotouč, přesně jak má hlavu nahoře, Kotouč před sebou, periferně si ho kontroluje, opravdu on je šikovný hráč, i když někdy mě teda mrzí, že přihrává, podívejte si, přední nohou přibrzdí si přední nohou, tím pádem Kadlecovi trošičku zkomplikuje pohyb, protože Kadlec ušel, bál se, že tudy pronikne, Kadlec musí přibržďovat, co se stane Kadlecovi, tady mu podjede levá přední brusle, Kadlec padá, ale ještě se snaží zachránit, protože už cítí, že padá, ale Pech posílá Kotouč blízko k ruce, kde vždycky zůstává až do poslední chvíle prostor, přesná přihrávka na hůl Skladanému, a co je ještě důležité, ten Kotouč Skladanému neodskočí a má čas a prostor vychutnat si Furcha, a mezi hokejkou a betonem velmi důležitý gól. Multifunkční arénu najdete při výjezdu z centra Karlových Varů na Plzeňskou silnici. Hokejové utkání zde může vidět až 6 000 sedících diváků. Ti můžou sledovat zápasy při pokojové teplotě z červených vypolstrovaných sedaček. Kdo si zvykl na starou plechovou halu, kam foukal v zimě mrazivý vítr každou skulinou, bude asi hodně překvapený. Všechny akce budou přenášeny na obří kostku a multimediální pás. Poběží k tomu našich přibližně 6 až 7 kamer, takže divák bude mít naprostý komfort, jako téměř jako u televizních obrazovek, kdy uvidí zpomalené záběry, záběry z reverzních kamer. Návštěvníci asi brzo zapomenou na obtížné parkování v okolí staré haly. Přímo pod plochou a vedle stadionu je pro ně připraveno na 500 parkovacích míst. Celý sektor pro diváky spojuje jedna volně průchozí chodba. VIP hosté se do svého patra dostanou speciálními výtahy. Pro VIP samozřejmě bude sloužit speciální patro, zase s VIP restaurací, se skyboxy. Technologickým srdcem pro celé multifunkční centrum, tréninkovou halu a připravovaný bazén je malá plynová elektrárna. Zde se vyrábí elektrický proud jak pro ekologické chlazení plochy, tak i pro celou halu a teplo pro připravovaný bazén. Největším problémem bude přenést do nové haly ojedinělou atmosféru. Lidi, ty, kteří sedí v klidu na sedačkách, tak je pravda, že ty tolik nefandí. Myslím si, že když o něco půjde, tak ty lidi se zblázní tam. Provozovatelé haly za 1,25 miliardy chtějí, aby vstupné bylo ekonomicky únosné a aby se hala vždy zaplnila bavícími se diváky. Generální manažer HC Energie Karlovy Vary Miroslav Vaněk ve studiu Bully. Dobrý večer. Dobrý večer. Jak moc se těšíte do svého nového hokejového domova? Tak velmi se těšíme, protože nová arena je nádherná. Já tímto samozřejmě velmi děkuju městu Karlovy Vary, protože takový krásný stánek, který vyrost v Karlových Varech, má málo kdo. Má ho třeba Liberec nebo České Budějovice, prostě zařadili jste se k těm klubům, které se mohou pochlubit moderní, navíc multifunkční hokejovou arénou. Je tam i výborné to, že vedle toho vyrostla i tréninková hala, takže bude prostor pro výchovu mládeže, bude prostor pro ostatní sporty, takže je to skvělé, jsme opravdu velmi šťastní, že vyrostla takováhle nádherná sportovní arena. Dokážete to fluidum téhleté staré, jak říkáme, provizorní budovy, která na hokej měla sloužit jenom pár sezon, než dostane hokejový klub tu pořádnou halu, dostali jste ji vlastně po 30 letech čekání, teď ji máte. Co z toho zvláštního prostředí, tady z té atmosféry, kterou tady prožíváme i dneska v šestém zápase, dokážete přenést? Asi ne diváky bezprostředně za plektisklem, protože to je prostě něco, co se z téhle haly asi převzít a přenést do té nové nedá.
Tak všichni diváci vidí, i vy tady ve studiu, i samozřejmě u televizních obrazovek, že ta atmosféra v Karlových Varech je naprosto pověstná. Když se nám začalo druhou třetinu dařit a kluci dali dva góly, tak je tady naprosto pekelná atmosféra, není tady slyšet vlastního slova. Rozhodčí mají problém, aby upískali zápas, aby byli vůbec slyšet píšťalky. Já samozřejmě děkuju, naše obecenstvo je fantastický. Lidi chodí do arény, která samozřejmě už patří do minulého století, která nemá nic společného s moderní dobou. Já jim za to chci moc poděkovat a samozřejmě i této aréně, protože nás 35 let schovala pod svoje křídla a my jsme tady mohli dělat hokej a dostali jsme se v posledních dvou sezónách dvakrát do finále, což je fantastické. Cítím v tom hlase trochu nostalgie, že to tady v téhleté hale končí. Tak určitě, já jsem v této aréně proseděl 19 let v kanceláři, předtím jsem tu nějakých 15 let hrál jako žáček, jako dorostenec, jako dospělý, takže já s touto arénou jsem velmi srdečně spjat. Vy jste jako generální manažer nejdéle sloužící ze všech a užíváte si už druhý rok po sobě finále. Prakticky se stejným týmem, a když se podíváme na jeho kostru, vy jste si ten základ mužstva velice dobře podchytili i pro budoucnost Karlových Varech. Lukáš Mencator, smlouva ještě na příští sezonu. Během loňského playoff jste podepsali dlouhodobé kontrakty s Václavem Skoravým a Petrem Kurstátem. Ti tady budou až do roku 2013. Marek Lenovský, minimálně ještě sezona v Karlových Varech. A Ondřej Němec, tomu smlouva končí, ale má rok opce, takže předpokládám, že u tohohle beka, který šel tak ohromně nahoru, asi tu opci uplatníte, nebo se budete snažit uplatnit. Tak Ondrovi Němcovi byla opce už uplatněna na příští sezónu a momentálně jsme těsně před podpisem nové tříleté smlouvy. Já bych tomu chtěl dodat, že toto, že si můžeme dovolit podepisovat hráče na delší sezónu, za to patří obrovský dík našemu generálnímu partnerovi Sokolovské uhelné, protože ta vstoupila před 6 lety do klubu jako generální partner a zajistila maximální finanční schopnost toho klubu v podstatě žít a pravidelně do budoucnosti plánovat. To je strašně důležité a já bych tomto chtěl samozřejmě vedení Sokolovského uhelné velmi poděkovat. Letošní sezóna je typická nástupem nových brankářů. Jak moc ceníte toho, že jste tady v Karlových Varech vychovali a udrželi Lukáše Mensadora, který je vlastně klíčovým hráčem mužstva a je vidět, co dělá jeho výkon pro Karlovy Vary. Druhý rok za sebou bez střídání v play-off a po druhé do finále. Tak já v této chvíli samozřejmě další věcí, kterou tady velmi dobře odvádí výbornou práci, je Pavel Kněžický, který tu dlouhodobě trénuje brankáře a Lukáš Mensadora je jeho svěřenec, kterému se minimálně 10 let věnuje. Ta práce je odvedená parádně a já bych chtěl jenom říct, že Karlovy Vary mají v tuto chvíli dalších 5-6 výborných golmanů, ať už v juniorech, v dorostu i v žácích. A tahle práce, která tu s brankáři funguje už delší dobu, se nám samozřejmě teď velmi vyplácí. Vyplatila se vám i investice do Marka Mlenovského. Myslím, že to je hráč, který prožívá své nejlepší play-off v kariéře, že druhá řada díky němu vlastně sebrala tu díhu z první formace Václava Skuraveho a že Marek Mlenovský i s těmi dovednostmi při nájezdech se vám nesmírně vyplácí v letošním play-off. Tak to byl velmi dobrý tah. Ve Zlíně se Marek Mlenovský už trošičku trápil. Přišel za mnou tenkrát Zdeněk Venera, řekl mi, pojďme to zkusit, určitě ho oživíme. A Marek Mlenovský v Karlových Varech nastěhoval se sem s celou rodinou a maximálně tu ožil, je tu maximálně spokojený a je to hráč, který je velkým přínosem pro Karlovy Vary. Pane Vaňku, manažerům finalistů se sluší gratulovat, protože vy jste vlastně vítězové téhle sezony, takže po Ladislavu Blažkovi i vám gratuluju k výborné sezóně. Přeju vám hodně štěstí. Pokud byste hráli Ligu mistrů, tak k Lize mistrů, protože to je reprezentace celého českého hokeje. A děkuji vám za návštěvu v dnešním studiu Bully. Já děkuji a děkuji za pozvání do studia. Díky. No a my se teď podíváme na druhou zajímavou událost tohoto víkendu, na přílet Jaromíra Jágra, který už potvrdil, že posílí národní mužstvo na mistrovství světa. Vrátil jsem se po 18 letech z Ameriky do Evropy. Bylo to hrozně těžký, protože jsem přijel do mužstva, který se skládalo a potom spoustu nových hráčů. A během té sezony nám vyměnili spoustu trenérů, měli jsme 3 nový trenéry a k tomu ještě ta tragédie se smrtí Alexe Čerepanova, to nikomu nepřidá. Ale potom nakonec krásné zakončení, i když ne úplně to nejlepší, že bychom vyhráli celý pohár, ale dokázali jsme se schopit začít hrát lepší hokej. Porazili jsme v prvním kole největšího favorita soutěži a pak v druhém kole druhého největšího favorita jsme měli vedení ještě 15 vteřin před koncem. Nakonec se nám to
nedokázali jsme to udržet, nepodařilo se nám to udržet a prohráli jsme v prodloužení, ale i tak bych chtěl říct, že v tom play-off jsme hráli daleko lepší hokej než během té základní soutěže. Jste doma opět Jagrmánie, Jagr mistrovství světa. Jak vás tohle svazuje nebo povzbuzuje? Tak na jednu stranu z toho máte radost, na druhou stranu je to velká zodpovědnost. Sami vidíte, že fanoušci český hokej očekávají velký úspěch, protože Jágr jede. Určitě to takový není. Já doufám, že budeme mít kvalitní mužstvo a že se o to popereme a že předvedeme co nejlepší výkon, aby jsme přivezli co nejlepší výsledek. A příští rok budete hrát kde? V Americe, v Omsku, v Kladni? Pokud se nic drastického nezmění, tak já mám podepsanou smlouvu ještě na jeden rok v Omsku, takže by se měl hrát v Omsku. Co tady strašíš? Raději mi kup ten byt? Nebojte se, nikoho nevysaju. Jsem totiž hypotéka od Komerčky. Nebojte se hypotéky. Nyní s garantovanou sazbou 4,99%. Přijďte do Komerční banky. Jestli jen za 13,90 se vším všudy, tak ať vyletím z kůže. Letecky za konečnou cenu 13,90. Click4sky.com. Make it as happy as I can. Make it so easy as I can. Dreaming together at my will. I can't believe it could be real. This little taste of better life. Yes, I can. V šestém utkání finálové série padají góly jen do jedné brány. 3 dala Slavia v první třetině a do stejné klece Karlovy Vary 2 ve druhé, takže hosté vedou 3-2. Je to prostě opět obrovský hokejový boj, v kterém rozhodují maličkosti. Ano, viděli jsme dvě velké příležitosti Karlových Varů, kdy Jaroslav Kristek střílel mezi nohy Dominika Furka a tento vyrazil kousíčkem betonu. Na druhé straně jsme viděli šanci Slávie, že to jsou ty věci, které jsou alfou a omegou takhle vypjatých zápasů. Já myslím, že to je dnešní hokej, prostě ty mužstva jsou tak vyrovnaná, ty hráči jsou tak vyrovnaní, tak dobří, že neudělej nějakou ohromnou minelu. Ty skoro nevidíme, ale ty drobnosti, kdy vám přeskočí puk, kdy si nevšimnete hráče, kdy vám tam někdo přejede, to jsou právě ty momenty, které rozhodují. O druhé třetině hovořili kolegové David Lukšu a Tomáš Jílek. Karole, byl jste hodně blízko k tomu, abyste odrazil ten nápor Varů. Překvapilo vás to, že jste se dostal do samostatného nájezdu? No tak viděl jsem tam Jardo, jak to vyjadřuje, tak jsem si na to počkal a vyšel jsem sám na bránu, spravil jsem klučku na backhand, mal tam volné prostě, dal jsem tam, že to bylo do tyčky. První třetině jste byli naprosto suverénní, co se s vámi stalo ve druhé části? Tak dostali jsme gól a trošku jsme znervozněli, oni začali hrát, chytili se šance a teraz prostě jdu po nás. No. Díky za rozhovor, hodně štěstí. Lukáši, v zápase, který se pro vás uvíjel tak špatně od začátku, určitě byl velkým dopingem gól ve vlastním oslabení na 2-3. Tak určitě nám to pomohlo, začali jsme víc bruslit a hrát do těla a teď jsme si vytvořili šance a jsou tam nějaké přestovky, takže je to dobrý. Dá se říct, jak začala ta akce, čím jste překvapili soupeře při jeho vlastní přesilovce? Tak tam byla špatná rozehrávka od Slavie, kde to šlo Jardovi Bednářovi na nohy, on to nespracoval. A já jsem zkusil dopředu, viděl jsem Pepu Beránka, že jde na mě, jak jsem se ho zkusil obhodit a on mi nešel do těla a jsem tam projel a pak jsem to hodil Ferimu. Ukázal vám tahle třetina, že i ze stavu 0-3 se ten zápas dá otočit? On se dá rád za každého stavu, ale musíme chtít. Díky, ať se daří. Tak díky. Zážitky plné napětí vám přináší skupina ČES. Zážitky plné napětí se dají očekávat i v následující 20 minutovce. Karlovy Vary prohrávají se Slavií v šestém finále 2-3. Dominik Furch zatím pustil pouze 2 góly ze 24 karlovarských střel.
Václav Skuhravý a Josef Beránek po třetí v dnešním zápase na úvodním hazování. Kumstát. Němec. Řezníček. Kumstát si našlápl, nakopl své dlouhé nohy a už byl hodně vytlačen z dobrého střeleckého úhlu. Znovu Petr Kumstát a Furchův zákrok. Drtina přes všechny čáry, zakázané uvolnění. Takže opět hned v úvodu, tak jak tomu bylo v první i ve druhé třetině, nápor Karlových Varů. Petr Karlec už tam nedosáhl svou holí, ta střela šla dobře, jenom lízla Furchovo rameno. Kumstát velice důrazně se tam natlačil, máš pravdu, dostal se do velkého úhlu, potom zpětně se tady dostal do druhé šance, když překvapil Drtinu a sebral mu ten skákající kotouč. I to první střídání nám ukazuje, jaký to musel být v obou kabinách hukot těsně před odchodem na led. Jak jsou hráči nažhaleni, jak vědí, o co se hraje. Helenovský. A Dominik Furch raději nerozehrával, když viděl rozjeté karlovarské hráče Melerovského skladaného i Procházku, kteří se slétali na něho jako supy. Karlovy Vary zatím letos absolvovali série pouze na 4 nebo 5 zápasů. Ve čtvrtfinále vyřadili Litvínov 4-0 a se Spartou si poradili poměrem 4-1. Ale 4-2 samozřejmě, promiňte. No, tak teď jsem na to hodně zvědavý, protože mám pocit, že Procházka Slobodovi nadzvedl pouze hokejku a Sloboda to neustál. No, uvidíme. Tady přijde ten okamžik, kterou Sloboda se dostává, tak to byl šroubovák. To byl šroubovák, to nebylo na zvednutí hokejky. To je dobře odpískané. Teď se podívejte, to zaháknutí mezi tělem a hokejkou, ta páka nedává hráči, který se chtěl dostat ke kotouči, vůbec žádnou šanci. Když se tam podaří ta hůl takhle zaklesnout mezi tělo, použít jako páka, tak vás otočí i 6leté dítě. Tak tedy slavistická přesilovka. Nepřesná Bednářova rozehrávka, který je tam společně s Červenkou a znovu s Růžičkou juniorem. Petr Kadlec a Drtina na pozici beků. Karlovy Vary se brání s Čutou, s Dubnem, s Rastislavem Dejem a Petrem Sajlerem, kterému se až na podruhé podařilo osvobodit Karlovy Vary. Kadlec, Bednář. Bednář trefil Josefa Řezníčka. Někam do kolena. A Vensatorův zákrok. Žižka. Kumstát. To bylo takové vyhození mouchy, sneste si mě. Kumstát tam byl na jeho omluvu. Nutno říct, že tam byl v těžké pozici, že to měl na backhand. Ten kotouč šel po mantinelu. Těžko dostává ta hůl, aby to vyhození bylo jednoznačné. Tady ještě jednou Bednářova střela. Opravdu do kolene. Do toho talíře, který kryje koleno. Jestli to šlo někam po ten talíř, tak tam je takové to spojení a já věřím, že Josef Řezníček používá ještě ty staré chrániče. Stejně staré jako on. A ty ho určitě moc neochrání. No, stejně staré jako on. To už by se mu rozpadly. To už je koho čehočí. Beránek. Čuta. Sloboda.
Micka, Beránek hledal hrušku. František skladaný dlouhými skluzy. Nesmazal Toumanko, které měl na Tomáše Žižku. Ještě k těm chráničům, hráči se neradi loučí s výstrojí, která sedí, takže někteří hrají i 10 let v jedině v náramenících. Holeně používají, dokud to jde. Karol Sloboda, Hruška, skladaný. Chci říct, že počkají, až jsou tak propocené, že téměř chodí sami a odejdou sami od sebe. No, tak nějak. Němec, Dej. Karlovy Vary jsou v plném počtu. Teď se diváci rozčilovali, protože na chvíli to vypadalo, že Slavia nasadila všechny muže na led. Popletli tam trochu střídání a naštěstí pro ně se nikdo nedotkl kotouče. Řezníček. Už je zpátky na ledě. Hluchý. Krstek. Mudroch. Trtina. Jelínek. Ale veškeré vzrušení zbytečné, protože byl odpískaný offside. Speciální údaj o počtu diváků, možná, že jste slyšeli sami, 4450, beznadějně vyprodaný stadion. Sklenář spěchá za pukem. Kadlec mu udělal místečko a Sklenář nasadil velké tempo, stále Jakub Sklenář. Až tam přijel střemhlav Ondřej Němec, ale ten už jel po břiše, snad od spojnice kruhu. Kumstát dobře zpracoval těžkou přihrávku. Trtina ho odzbrojil. Červenka, oplav lesku hravého, Kadlec, ten si poradil se Skladaným. Ale spoluhráči mu odešli střídat, zůstal tam sám slavistický obránce. A tak tohle bylo jediné, co mohl udělat. Skladaný. Tomica v souboji s Melenovským. Beránek. Řezníček před Hruškou. Beránek. Beránek a Hruška v útočném pásmu, ale David Hruška už to nevydržel, jak byl natěšený na tu útočnou akci a přejel přímo před čárovým sudím. David Hruška počítal s tím, že Josef Beránek mu to prohodí, ale tady ještě jednou ten průnik Jakuba Sklenáře. Byla tam zase ta páka, ale rychle byla vytažená, takže ten faul jakoby nebyl dokonán a Jakub Sklenář si toho byl vědom. Trošku to tam nahrál, přiskočil v závěru té akce. Z této akce můžeme nadávat na rozhodčí, jak chceme, ale nemají to jednoduché. Vašíček. Sajler. Petr Sajler. Už jsme hovořili o tom, že Petr Mudrok je jedním ze trojice karlovarských hráčů, kteří mají doma zlatou medaili za zisk mistrovského titulu. Petr Sajler je druhým z nich. Petr Sajler má titul se Sláví z roku 2003. No a třetím do party je Josef Řezníček, který získal titul v roce 94. Ještě za působení v Olomouci. Karlovy Vary budou hrát přesilovou hru. Teď jsou na ledě v šesti, mají ponechanou výhodu. Lukáš Pech. Stále Lukáš Pech. Sajler. Sajler. Neměl nikoho na modré. Stále ponechaná výhoda. Hlavní sudí Šírma stále vzpaženo. A
Až teď se ozve píšťalka. Dokonce oba sudí měli styčené pravice, takže o tomhle prohřešku netřeba diskutovat na trestnou lavici. Se nikomu ze slávistů nechce. Vypadá to na Karola Slobodu, který pomalu, ale jistě míří k trestné lavici a Karlovy Vary budou hrát za stavu 2-3 přesilovku. Mladá fronta dnes, oficiální partner hokejové extraligy. Mladá fronta dnes fandí hokeji. Život je hra. Hrajte ji naplno. Navštivte naše pobočky a hrajte o lístky do Curychu. Česká pojišťovna. Partner české reprezentace. Sloboda je prvním vyloučeným hráčem ve třetí části. Ale kde je ten prohřešek? Nadzvednutí hokejky je prohřešek. Tak tady si myslím, že slávističtí fandové se mohou zlobit. To je přesně ten zákrok, který jsem myslel, že předtím udělal Milan Procházka. On to byl šroubovat. Ale tohle přizvednutí holé, to je čistým způsobem znemožnění šance. Každopádně možnosti hráčské převahy teď mají domácí Karlovy Vary a na ledě samozřejmě Kumstáce s Kuhravým. Společně s nimi je tam Petr Sajler a na modré potom dvojice číhajících, střílejících beků Ondřej Němec. Po 12 sekundách využívají Karlovy Vary přesilovku. Krásná rána, krásně sedla. Ondra Němec si nemohl psát lepší nabídku. Navíc ji umístil v levé tyči. Výborně tam clonil Kuhravý, který stál přímo před půlkem na levé tyči, čekal ještě Řezníček na odražený kotouč, ale nezbyla pro něho žádná práce, protože ta střela byla skvělá. Tak tedy šestý gol dnešního zápasu a po šesté při nestandardním počtu hráčů na ledě Karlovy Vary proměňují druhou přesilovou hru. Je vyrovnáno 3-3. Ondřej Němec, nejproduktivnější obránce Karlových Varů v základní části, potvrzuje tuto roli a tuto funkci i v play-off. Dnes hraje 15. zápas a dal 6. gól. A společně s Milanem Procházkou je druhým nejlepším střelcem západu Čechů ve vyřazovacích bojích. Velice slušná a vypovídající vizitka útočně laděného obránce Ondřeje Němce. Teď přichází moment, ale kdy v sobě karlovarští musí trošku zkrotit tu euforii z vyrovnání. To by se jim mohlo vymstít, mohlo by se otevřít nějaké okénko na breaky a Slavia na to má výborné typy hráčů. Naopak Slavia musí začít hrát aktivněji, nemůže jenom bránit, to by byla její smrt. Ale jenom na hokejku Milana Procházky.
Milan Procházka dokázal vystřelit, ačkoliv byl tísněn hned dvěma hráči, Bednářem a Petrem Kadlecem. Jsme o přestávce mluvili o těch malých chybách, tak tohle je velká chyba, to je velký námaz. Procházka udržel dva slavistické hráče na zádech. Bohužel pro něj a pro Karlovy Vary dostal se jenom k backendovému zakončení. Furt to vykryl, přesunul se na levou tyč. Nezbylo tam prakticky žádné místo. Doležal Sloboda, ale už u něho byl Petr Sajler. Duben v souboji s Jelínkem. Prošek. Lukáš Pech. Neobskočil Karola Slobodu. Sajler. Petr Sajler si našel prostor k forehandové střele. Prošek už neudržel puk. Z našeho tady stavliště to vypadalo, že je to někde úplně na hraně. Těžko říct, ale karlovarští hráči se nerozčilují, takže ten kotouč asi byl venku. Tady by přišla mnohem razantnější reakce, kdyby se měli o co hádat. A teď si to prohlédněme. Prošek se tam natahoval nadlouho. Ano, byl už venku, byl venku, překulil se. Tomáš Žižka, podívejte se, jaký důraz teď předvedl Zaťovič a Košťál mu přišel na pomoc. Další zákrok Dominika Furka. Kristek, to nebyl Košťál. Zaťovič. Tak teď to slavisté mají jako prodlouženou jízdu na kolotočení. Milan Hluchý hledal Kristka. Do té přihrávky stačil vložit hokejku Tomica, Beránek. Hodně aktivní a velmi dobré střídání má za sebou čtvrtá formace Karlových Varů a už je na ledě jejich číslo jedna Skuhravý, Kumstát a Košťál. Vyrovnávací gól zapůsobil na zelenou energii jako hodně, hodně silný gólový vitamín. Bombic v souboji s Bednářem. Krásnou pacírku předvedl a dopředu jde Jakub Čuta. Němec. Zakázané uvolnění. Je to tak, chyběl mu ten půl krok, ale na druhou stranu to je nastřelení v souboji, je to skoro na červené čáře. Myslím, že tohle je v Americe lépe ošetřeno, tam se na nějakých 10 cm, když je to v souboji, nekouká. Dnešní zápas dopadne jakkoliv, tak je to každopádně hodně důstojné loučení se stadionem v Dolní Kamenné v Karlových Varech. Protože od příští sezóny bude Energie hrát v nové multifunkční hale pro 6000 diváků, která bude slavnostně otevřena 19. června. Skladaný. No, teď si tam slávisti zavařili sami, doležal Jelínek, narazil do dubna. Skladaný na modré čáře je Melenovský. Chtěl tak rychle, až mu Melenovský odjel z té dráhy přihrávky. A je z toho zakázané uvolnění. Lukáš Pech proti němu, Jaroslav Bednář na vhazování. Z tohoto duelu těží Červenka. Obtěžovaný Josefem Řezničkem. Tihleti dva spolu měli už spor v tom posledním finálovém zápase s pořadovým číslem 5. Se Červenka s Řezničkem do sebe pustili. Červenka přimáčku Josefa Řeznička na mantinel. Teď se dokázal Červenka pro změnu
Řezničkova sevření vymotat a donutil Lukáše Mensatora. Zákroky. Takové to souboje stojí neuvěřitelné množství sil. Hráč má vlastně na zádech neustále člověka, který mu chce ten kotouč vzít, který ho chce odstranit. A stojí to zároveň i toho bránícího neuvěřitelné množství sil. Viděli jsme Červenku, jak odjížděl v předklonu, jak scháněl veškerý kyslík, který tady v hale ještě je k dispozici. A vzhledem k tomu, že je tady dost narváno, tak je tady i dost vydýcháno. A další Mensatorův zákrok. Podíval se, jestli může rozehrát nebo ne, odkud mu hrozí nebezpečí. A pak vyřešil situaci po svém. Jakub Čuta. Zaťovič. Tomica. Beránek, Trtina. Souboj s Hluchým. Beránek. Josef Beránek v souboji s Jakubem Čutou. Upadl, jenom si tak odfoukl. A pokračuje na střídačku. Kadlec. Se Čutová hokejka zapletla mezi Beránkovi Brusle. Já si myslím, že se to pod nějakého podražení mohlo pískat. To se nemohlo. To se mělo, protože hráč odpovídal za svou hůl. Ústát. Vůbec se nenechal vyrušit Vašíčkem. Prošková rána. Skůhravý. Košťál. Stále Jan Košťál, Skůhravý. Košťál mu udělal místo, ale teď se Skůhravý dokázal vymanit i z dvojnásobného sevření. Duben. Prošek. Jenom tak nahodil na teč, ale všichni hráči před Furchovou brankou Karlových Varů byli dobře pokryti slávisti. Prošek. Trefil Mickovi Brusle. Ještě jedna rána, ještě Václav Skůhravý na dvakrát. Doležel vyhazuje přes všechny čáry zakázané uvolnění. Tak teď Karlovy Vary zatápějí Slávy. Slávisté měli těžkou situaci. Jeden z jejich hráčů, myslím, že Endál, Lukáš Endál tam byl bez hokejky, takže Míra Duben na pravé straně karlovarské obrany mohl rozehrávat kotouč na prostém poklidu. Dokázal několikrát najít Proška, několikrát ho vytýdnout ke střele. Nakonec to byla šance Václava Skůhravého, který se tam pral opět na hranici faulu se slavistickou obranou. Ale teď už to jiné nebude, teď už to prostě bude. Každý zákrok v oblasti brankoviště bude zavánět faulem. Přihrávku rukou viděli sudí a proto přerušili hru. Velenovský a Roman Červenka si vyslechli kázání čárového sudího o hladkém průběhu vazování a jde se na věc. Žižka. Kolařík. Bednář. Němec. Řezníček. Marek Velenovský. Kolařík přišel o hokejku v souboji s Procházkou. František Skladaný a skvělý zákrok Dominika Furcha. Teď měl titul na lopatě. Ještě Procházka.
Dominik Furt na to nenošák, skladaný na druhý pokus, ještě třetí dorážka a nic. Tak to jsou věci, pane Berka. To jsou věci. Stav je stále vyrovnaný 3-3 po odehraných 52 minutách a 30 vteřinách. Volejbalovém poli. Druhý finálový souboj o titul extraligového mistra v soutěži žen. VK Královopolská Brno, VK Prostějov. Ve středu v 17:25 živě na Čtyřce. Báječné hokejové zážitky vám přináší finanční společnost Credium. Specialista na financování. František Skladaný, protagonista, hlavní protagonista posledních sekund na ledě. Obrovské šance tady. Dominik Furch se štěstím vyrazil. Potom znovu se ten kotouč dostával před branku jednou po druhé. Neustále to tam někde létalo. Vady právě mohla rozhodnout nějaká ta maličkost, nějaká ta drobnost, kdyby se to odrazilo k volnému hráči. Ale ten tlak v tuto chvíli od této trojice Mlenovský, Procházka, Skladaný byl obrovský. František Skladaný už dnes jednou skóroval, dával druhý gól ve vlastním oslabení. Z 0-3, neuvěřitelná záležitost, podání karlovarské energie. Nádherná přihrávka, ale Lukáš Pech tam zůstal úplně sám, drtina ho měl za zády, jako by o něm nevěděl, nebo jako by podcenil tu situaci. Nechal ho chviličku volného a viděli jste tu malou škvírku mezi trtinovými noži, kudy ten kotouc proběhl, dostal se k Pechovi a ten si myslím vychutnává životní radost. A to je znovu ta maličkost. No ano, teď, ano. O které se znovu bavíme. Mezi bruslemi prolétl puk až k Lukáši Pechovi. Teď kudy se je radovat. To jsou nádherné momenty. Kudy, kam, co udělat, koho chytit. Totální euforie, která zahltí organismus šťastného střelce. Tohle Dominik Furch nemohl chytit, to bylo strašně rychlé a bezvadně provedené. Rastislav Dej byl tím, který adresoval přihrávku Lukáši Pechovi, který za A dává vedoucí gol Karlových Varů a jako první se v dnešním zápase trefuje při situaci 5-5. A z 0-3 na 4-3 to jako klobouk dolů. Klobouk dolů před mužstvem zeleném. Se teď rozpoutalo na karlovarském stadionku. Vašíček. Březníček. Na záda mu dýchá Sklenář. Zakázané uvolnění. Ze strany Karlových Varů teď asi budeme svědky tohoto herního projevu mnohem častěji. No samozřejmě, když by byla velká chyba se stáhnout do obrané ulity. Když se dostanou do úzkých, tak samozřejmě budou volit tu nejjednodušší variantu, ale
A myslím, že na to jsou obě mužstva tak vyspělá, že to používali i během předchozích utkání. Melenovský vyhrál v hazování, ale jenom pro Kolaříka. Bombic. Žižka zachytil. Ale už je tam znovu všude but Marek Melenovský. Lukáš Jendál střílí. Lukáš Mensator teď vůbec neví, kde je puk, protože před ním se to hemží jako v úle. Procházka a posouvá dopředu na Skladaného. Ten je v bruslavském souboji s Kolaříkem. Ještě Lukáš Pech. Teď létají předměty, které tam opravdu nemají co dělat. Tak to je od karlovarských diváků, ale velký nerozum při hře házet něco na led. Tam jde o zdraví hráčů. Hlavně si myslím, že je to naprosto zbytečné, protože ten hokej je uchvatný. Je na co se koukat a hráči mají svoje pití na střídačkách, je zbytečné jim tam házet Fanty, Sprite a podobné nápoje, protože to stejně nemůžou pít. Vidíš, z tohoto úhlu pohledu jsem se na to nepodíval. Aspoň něco nového. Každopádně na ledě je teď uklízecí četa, ale teď vážně. Josef Paleček. 6 minut a 11 vteřin ho dělí od prvního titulu v kariéře na pozici kouče. V hokejovém životě je to neuvěřitelně dlouhá doba. Je vyčištěný a už tam jsou jenom ty předměty, které tam mají co dělat, to znamená hokejky, puk a samozřejmě aktéři 6. finálového zápasu. Jak jsi říkal, 6 minut a 11 vteřin je strašně dlouhá doba, která Karlovým Varům určitě nebude utíkat. Naopak sláví ten čas, pofrčí jak rychlík. Ben ještě udržel puk před modrou čárou. Pech. Drtina, Beránek, Kadlec, Beránek. Němec. Teď, abych se přiznal, tak se mi puk ztratil z dohledu. Při té cestě ven z útočného pásma každopádně sudí odpískali a Slavia zůstává v útočném pásmu. ...36-20, to je poměr střel ve prospěch Karlových Varů, které byly v této herní činnosti aktivnější v každé z třetin. Josef Řezníček v klidu, toho jsem viděl rozčileného snad jednou v životě, když se mu na boty, na civilní boty naletěl ze spoda puky, tak to byl opravdu jako rozčílený, ale na ledě on se dokáže udržet. Podívejte, teď ho Červenka dostal na mantinel, je v klidu, neoplácí. Znovu je to tedy dvojice Červenka Řezníček, která se do sebe zakousla i v posledním zápase na Slávii. Lukáš Mensator.
Slavia určitě si vymyslí, připraví nějakou šanci, bude záležet i teď na Lukáši Mensátorovi, jak to ustojí, jak to ustojí jeho nervy, jakém bude klidu a jak pomůže svým spoluhráčům. Ale on už v letošním playoff ukázal několikrát nervy jako špagáty. Aha, ano, ale tohle už je 5 minut k titulu a to je přeci jenom zase o schůdek výš. Teď musel vytáhnout Lukáš Mensator rychlý zákrok, protože Jelínek tam šikovně propustil ten puk nahozený směr karlovarská branka. Skladaný, František Skladaný má na jednoho Mladovského. Ještě Procházka spěchá před brankou, Procházka netrefil ten puk a Dominik Furt ho mohl v klidu podržet na svých betonech. Tady ta šance Slávie, lehce tečované od Jelínka. Tento to už by šel asi mimo branku, ale tam by se to dalo tečovat, odrazit, přistrčit do branky. Potom tady nebezpečná akce na druhé straně. Takovýchto akcí ještě pár také uvidíme do konce Breslávě. Se musí tlačit dopředu, musí riskovat, musí nasadit víc než 3 lidi do útoku. Musí nasadit minimálně 4 a 5. připraveného, aby sbíral za nimi ty kotouče. Jaroslav Duben. Drtina. Vybral si Kadlece, ale nebyla to úplně nejpřesnější rozehrávka. Tomica. Prošek vyčistil útočné pásmo Slávie. Hruška. Znovu tečovaná přihrávka Sailerem, kterou neskrotil Josef Beránek a tohle bude zakázané uvolnění. A to Míra Duben určitě nechtěl, chtěl to nahrát svému spoluhráči o mantinel, o Buzara, ale ten let už není tak kvalitní, tam u střídaček je hodně sněhu, že ten kotouč se zvedl z ledu, utekl na zakázané uvolnění, asi nejhorší možná varianta pro Karlovy Vary v tuto chvíli. Červenka z Uhraví. Karol Sloboda, ještě dorážka, červenka a fantastický zákrok Lukáše Mensatora, který teď drží karlovarské naděje. To je ten moment, o kterém jsme mluvili, že bude potřeba, aby Lukáš Mensátor vytáhl nějaký zázrak. Tady se podívejte, to je on proti červenkové dorážce. Ta dorážka byla výborná. Lukáš Mensátor tam byl roztažený na hranici roztrhnutí, ale kotouč do brány nepustil. Dá se říct, že teď hájil branku až do roztrhání těla. Sloboda znovu směřoval puk, samozřejmě před branku. Kam jinam? Karol Sloboda a znovu Mensator pohlídal a ucpal všechny mezírky u levé tyčky. Vondrka, další zákrok Lukáše Mensatora. Další rána, která zlomila Němcovu hůl. Kumstát. Jenom do středního pásma, tady pilí Václavsku hraví, stavuje se k němu Vondrka. A Dominik Furch. Na druhé straně, tak to je závěr. Bombic. Tvrdě atakovaný Doležalem. No. A na druhé straně červenka. Další zákrok na Skladaného. Myslím, že teď už se nic pískat tak nebude. No ale ten zákrok na Františka Bombice. To nebyl hezký. Co? Ne, je to. Samozřejmě v normální hrací době jasný faul, jasný nájezd. Já si myslím, že jasný faul a jasný nájezd to byly teď. I teď, ano. Jelínek. Žižka. Lukáš Pech ze všech sil do bezpečí. Kadlec. Ta rána prošla až k Mensatorovi. No, slabší povahy tady na zimním stadionu, možná i u toho z nich obrazili toho, musí mít plné zuby. Doležal Kadlec, kontroluje slavistickou branku, jestli z ní náhodou Dominik Furch neprkne na střídačku při takovémto tlaku. Teď nikdo neví, kde je puk, leží tam jak Pech. Který pravděpodobně inkasoval od dotírajícího, kdo to byl, Petr Jelínek. Slávističtí teď reklamují zdržování hry a zalehnutí puku. Lukáš Pech se drtí za pravé zápěstí.
Tady je to naražení. No, tak. Ne, jasný nájezd. To měly být dvě minuty. To měly být dvě minuty, naprosto jednoznačné. A tady uvidíme ten konec. To je akce, Lukáš Pech tam zalehl ten kotouč, nebo jeho kolega. Micka si z něj udělal žíněnku na chvíli, ale vstál. A teď sledujte jeho levou ruku. Tak to muselo hodně bolet. Micka mu přišlápl ruku těsně za rukavicí. Nevím, jestli to bylo umyslně nebo neumyslně, protože Micka tam byl také v předklonu, také se vlastně vracel. On mu držel jeden z karlovarských hráčů takhle na zemi neidentifikovatelný nohu. Těžko říct, on se vracel tou nohou zpět. Nemohl tušit, že Lukáš Pech tam má ruku. Nevím, to si musí sáhnout do svědomí on sám. Čas 57:35. Dvě minuty a 25 vteřin do konce třetí části šestého finálového zápasu a Karlovy Vary vedou 4-3. Pokračuje se 5-5, Řezníček, Němec. Kdyby to bylo ve druhé části, tak by Ondřej Němec pokračoval v klidu dál na útočný výlet. Teď ale přispěchal zpátky k zadnímu hrádku. Vlašíček. Sloboda. Ohlášeny poslední dvě minuty třetí části. Řezníček. Žižka. Procházka. Marek Melenovský vypíchl puk a teď je tu dvojice, Melenovský, Procházka. Marek Melenovský ještě vypálil a trefil Dominika Furka, dobře postaveného mezi slávistickými tyčemi. Marek Melenovský si všiml, že se vrací druhý slávista, který se snažil pokrýt Milana Procházku. Udělal tu připrženou kličku na střed, hledal si místo mezi hráči tak, aby vystřelil okamžiku, v tom nejvhodnějším okamžiku, kdy se mu uvolní na chvíli nějaká malá mezírka. Nakonec vystřelil, dá se říct, ve chvíli, kdy se odkryl Dominiku Furchový výhled. Teď asi nazrál ten čas pro timeout a pro powerplay. Slávia si pochopitelně vyžádala odechový čas. Furt postává u střídačky. Tak Davide, no, Jarda dalo 15, se z toho něco vyčíst? Vyčetl jsem, že Jarda 15 půjde nahoru doleva na pozici levého obránce na střelu po vyhrané buli. Jarda 15 umí, jak už jsme to dneska viděli, vystřelit jak ze zápěstí, tak velkou ránu golfem. A to byl ten hlavní moment, který tam Láďa Ružička kreslil, to nejdůležitější rozestavení. Takže je to postavené na vyhrané buly a na rychlém zakončení a obrovském tlaku do branky. Proto je tam Micka, proto je tam Doležal, protože dokáží vytvořit ten tlak do brány. Čas 58:46, vhazování v útočném pásmu Slávie. Slávia je v šesti, Dominik Furk sleduje zápas ze střídačky. Jaroslav Bednář skutečně připraven na střelu na pozici levého obránce. Je tam Micka, je tam Kadlec, je tam Žižka, je tam Červenka a je tam také Doležal. Ale puk odpaluje Ondřej Němec. A odpaluje ho tak, že donutil
tečovat jednoho ze slávistů, nebo respektive tak šikovně vystřelil, že puk byl tečován jedním ze slávistů a Dominik Furch se vrací mezi tyče, protože se bude vazovat ve středním pásmu. Ale to je dobré řešení, protože ještě stále dost času, je minuta 10 a teď dostat góla jenom proto, že by se riskovalo ve středním pásmu, by bylo zbytečné. Kadlec okamžitě pochopitelně nahazuje do útočného pásma. A Furch je pryč. Furch je pryč, Kumstát už vytlačil puk do pásma středního. Doležal. Micka natáhl své kilogramy, Řezníček ho přibrzdil. Němec. Další vyhození. A tohle bude zakázané uvolnění. Teď si myslím, že Jarda by nás se modlil, aby ten kotouč dojel za brankovou čáru, protože toho sněhu je tam opravdu hodně. U střídaček obou týmů a kotouč po té své počáteční velké rychlosti hodně zpomalil. Dámy a pánové, 43 vteřin dělí Karlovy Vary od zisku historicky prvního titulu mistra republiky v ledním hokeji. Lukáš Mensator, to je ta poslední instance, která bude zastavovat a o kterou se budou mět štěpit a tříštit závěrečné slavistické ofenzivní výpady. Červenka na vhazování. Prohrává se s Kuhravým Řezníček. Tady je Kumstát a sprintuje mu tam Košťál. Hlavní čárový rozhodčí si také zahrál s Kuhravým. Se bude teď snažit udržet puk v rohu. Nikam se rozhodně nepožené. Petr Kumstát. Stále je prázdná slavistická branka, v které teď zaskočil Petr Kadlec za Furcha. A slávisté mohou jít dopředu. Bednář. Micka. Posledních 10 vteřin. Posledních 10 vteřin. Jaroslav Bednář ve středním pásmu. Je poslední 3 vteřiny. Je to jasné, dámy a pánové, Česká extraliga zná svého nového mistra, kterým se stává tým HC Energie Karlovy Vary. Poprvé v historii klubu si Karlovy Vary sáhnou na mistrovský pohár. Josef Paleček při své premiéře na postu hlavního trenéra Západočechů slaví svůj první titul v kariéře. Stejně jako většina hráčů karlovarského týmu. Ta odplata za loňský rok, kdy Slavia vyhrála finále v 7 zápasech se Karlovým Varům, vydařila na 100%. V 6 zápasové sérii porážejí Karlovy Vary Slavii a stávají se mistry republiky. Když se podíváme na historii tohoto playoff, tak já si myslím, že Karlovy Vary zaslouženě získali ten titul, prošli, dá se říct, nejjednodušším způsobem tím playoff. Měli jakoby trošku náskok ve fyzických silách tím, že si dokázali poradit bez ztráty kytičky s Litvínovem, že prohráli pouze 2x se Spartou. Měli nějakou sílu navíc, navíc mají 4 vyrovnané pětky, může rozhodnout kdokoliv. To hraje v dnešním hokeji velkou roli a v zádech měli jistotu jménem Lukáš Mensátor. Paleček je pro něj neskutečné. Tady je zraněný obránce Jiří Hanzlík. Já myslím, že pohled Josefa Palečka nepotřebuje žádný další komentář. Snad jen, že můžeme připojit, že Miroslav Vaněk. Ne, strašně mu to přeju. Já ho pamatuju z účinkování v Pardubicích. Tam si myslím, že byl na hráče až moc hodnej. Určitě se z toho poučil a tady jsou výsledky toho, že se poučil, dokázal skaučovat takovýto tým a má to doma. Všimněte si, že Josef Paleček zůstával nohama na zemi až naprosto do posledních vteřinek zápasu. Ta radost propukla až v momentě, kdy se na světelné tabuli objevily 3-0 a 1-2, tedy 20-0-0.
čas odpočítávající třetí třetinu. Karlovy Vary otočili zápas z 0-3 na 4-3. A tenhle duel každopádně vstoupí do historie nejen karlovarského klubu. S trochou nadsázky se dá říci, že dnes Slavia porazila Slavii, protože v dobách začátku karlovarského hokeje ta historie sahá do roku 1932, tak v prvopočátcích to byl klub SK Slavia Karlovy Vary. Josef Řezniček dnes odehrál 1035. zápas ve své kariéře. Byl to jeho poslední duel, poslední představení na extraligovém ledě. A Josef Řezniček se bude se svojí kariérou, v níž stanovil neuvěřitelný rekord v počtu odehraných zápasů, loučit s mistrovským pohárem v ruce. Tady je. To je nádherná tečka za kariérou, skončit titulem. Hala končí, Řezniček končí, titul zůstává ve Varech. Karlovy Vary pokračují. Ano, že nic lepšího si tady prostě větší schodu. Události si tady nemohli ani ptát. Dvě sezóny z říše snů prožívali Karlovy Vary, jak ta loňská, kdy se vůbec poprvé v historii probojovali do vyřazovacích bojů, do play-off a hned získali titul vicemistra ligy. Dnes se jim, letos se jim v základní části až tolik nedařilo. Skončili šestí, ale to, co předvedli v play-off, za to si zkrátka a dobře nikdo jiný ten titul a mistrovský pohár nemohl zasloužit. V sezóně 96-97 Karlovy Vary vyhráli první ligu, ale v baráži o extraligu podlehli v sedmizápasové bitvě Opavě. Přesto se v Karlových Varech začala hrát nejvyšší soutěž, protože tehdy karlovarská Becherovka odkoupila práva od krachující Olomouce. V první extraligové sezóně se Karlovy Vary sice umístili na předposledním 13. místě, ale přesto se mluvilo o úspěchu, protože nemuseli hrát baráž. Dvanáct let hrají Karlovy Vary extraligu a na 12. pokus získali titul. Kromě toho, že dva roky po sobě hráli finále, znají extraligu i z toho druhého pohledu. Znají extraligu z baráže. O udržení, kdy hráli v sezóně 2001-2001 s Chomutovem, tuhle část zvládli s úspěchem a letos mohou slavit tu nejcennější hokejovou trofej, která je v českých hokejových luzích a hájích k mání. Lukáš Mensator. Josef Beránek, coby slavistický kapitán, si jede pro cenu pro nejlepšího hráče zápasu. Na druhé straně Lukáš Pech. Toto jsou dva nejlepší hráči dnešního šestého rozhodujícího finálového klání. Dneska si Lukáš Pech taky připravil životní zážitek, dá to rozhodující gól. Vítězný gól ve finále extraligy. Titulový gól. No a to si bude pamatovat na dosmrti. Bylo to možná symbolické, takový souboj generací i při tom předávání cen pro nejlepšího hráče. Lukáš Pech je u mikrofonu Tomáše Jilka. Pánové, je to vaše. Lukáši, asi zbytečná otázka, nejdůležitější, nejkrásnější gol v kariéře. Tak určitě, nevím, jestli nejkrásnější, ale platí a je to krásný pocit, vy jste mistři. Jak jste se cítili v 10. minutě, když to bylo 0-3? Tak špatně, samozřejmě to nepřidal na psychice, ale
řekli jsme si po třetině, že budeme bojovat dál, že nemáme co ztratit a víte, že jsme je ujezdili a vyhráli jsme. Zazal vývoj zápasu, jak hladový jste byli po prvním titulu v historii klubu? Já si myslím, že určitě po druhý třetině si myslím, že jsme byli lepší mužstvo. Jak těžké byly ty poslední vteřiny, kdy Slávě tlačila? Těžký samozřejmě, ale my jsme rádi, že jsme to zvládli. Díky a gratuluju k titulu. Stiborěk, viceprezident Asociace profesionálních klubů, teď znovu k sobě povolává slavistického kapitána Josefa Beránka a předává mu pohár za druhé místo. A ještě na jednu zásadní věc jsme zapomněli. Karlovy Vary si kromě mistrovského titulu tímto vybojovali i účast v Lize mistrů pro příští ročník. V civilu Stanislav Neruda, zraněný, který už nemohl do dnešního zápasu zasáhnout. Přijíždí pro mistrovský pohár, který dostává z rukou prezidenta Českého svazu ledního hokeje, pana Tomáše Krále. A dostává svolení přijet se s ním pomazlit společně se svými spoluhráči. Karlovarští diváci přípravu na dnešní zápas pojali velmi zodpovědně a většina z nich si sebou přinesla vítězné doutníčky, takže v tuhle chvíli se tady připadáme jako v kavárně. Tady je ten pohled. Josef Řezníček končící kariéru s mistrovským pohárem. Já myslím, že když Josef Pavel psal pohádku o Raškovi, nabízí se další téma, a to pohádka o Řezníčkovi. Ta radost musí být obrovská, protože jiná radost je při individuálním sportu, při individuálním výkonu. Jiná radost je u kolektivního sportu, kde se o to dělí. Tady v tomto případě 25, 28 hráčů plus realizační tým. Ta atmosféra je potom úžasná. Všichni se mají rádi, všichni se milují. Najednou je všechno zapomenuto, i ty drobné půdky a těch několik dní, kdy ty oslavy určitě budou probíhat, ty se taky špatně vymazávají z paměti. Ty se možná ani z paměti vymazávat nemusí, ty jsou vymazány. Slávističtí hráči už mají kolem krku stříbrné medaile, co by vicemistři. Slávia získala ve své extraligové historii titul dvakrát. V roce 2003 a v roce 2008 hrála páté finále během 7 let. A letos našla pokořitele v podobě Karlových Varů. Přehled golových situací posledního zápasu této sezóny. Slavia v první třetině využila tři přesilovky, tu první David Hruška v 7. minutě. Nejkrásnější slavistický gol v posledním utkání v 9. minutě Roman Červenka, 13. zásah play-off. V 11. minutě potom dával na 3:0 Josef Beránek.
který byl nejrychleji znovu u dorážky. 3-0 pro Slávy po první třetině, 3 využité přesilovky, ale Karlovy Vary zorganizovali obrovský obrat. Začali ve druhé části, nejprve Marek Melenovský úžasně přesně trefil škvírku ve Furchově bráně a snížil na 3-1. Potom jeden z klíčových mužů dnešního duelu. Pech připravil golovou pozici pro Františka Shradaného, 8. gol slovenského útočníka v letošním playoff. Ve třetí třetině 47. minuta Ondřej Němec, další důležitá postava mistrů a vyrovnávací gol na 3-3. A potom už vítězná situace, přihrávka Rastislava Dějena, Lukáše Pecha, 4-3. Pro Karlovy Vary vítězný gol. Neuvěřitelné, stadion se loučí, hráči se loučí, diváci se loučí se sezónou a Josef Řezniček se loučí a všichni se loučí, ale my ještě ne, protože máme teď u mikrofonu živě trenéra a generálního manažera poraženého finalisty Vladimíra Růžičku. Trenér poražený Vladimír Růžička, pane Růžičko, v první třetině to vypadalo, že se bude hrát 7. zápas, co se potom stalo s vaším týmem? Já si myslím, že rozhodla druhá třetina, protože jsme byli hodně pasivní a myslím si, že rozhodlo to, že jsme dostali gol v té přesilovce. Stejně jako v loni to byla velmi vyrovnaná série. Dnes jste byli hodně na koni. Mrzí vás o to víc, že jste prohráli? Ale já si myslím, že rozhodlo to, že třech zápasů doma jsme vyhráli jenom jeden a to je málo. Co celkově rozhodlo o tom, že Karlovy Vary vyhrály, v čem byli lepší? Tak já nevím, tak hráli dobře, porazili nás 4x a musíme jenom pogratulovat, nic jiného. Jak byste zhodnotil výkon svého týmu, za co byste ho pochválil? Tak já musím jenom těm klukům poděkovat, protože v té sezóně podávali vynikající výkony a jak v lize mistrů, tak se nám podařilo poprvé vyhrát soutěž a bohužel se nám to nepovedlo ve finále, takže... Nemůžete asi moc dlouho smutnit, protože vás čeká reprezentace, jak teď budou vypadat vaše dny? No tak v úterý máme už stráz a už tam budu. Díky za rozhovor. Hráči Karlových Varů přebírají zlaté medaile. Je to 18. klub v historii. Liga se u nás hraje 72 sezon. 18. klub v historii, který dokázal vyhrát mistrovský titul. Karlovy Vary jsou novým městem, které může zapíchnout vlaječku. Tady jsou šampioni. Roberte, já si myslím, že celá finálová série byla úžasná. Hokej strašně prospěla, viděli jsme, že máme kvalitní hráče, dramatický vývoj. Myslím si, že jsme nepostrádali vůbec nic. Tomáš Jelek má u mikrofonu trenéra nového mistra České republiky, Josefa Palečka. Pane Palečku, nepokoušel se o vás infarkt v posledních sekundách zápasu? Je to pravda. Bylo to hodně hektický, hodně nervózní. Samozřejmě Slavia byla vidět, že to nevzdá do poslední chvíle. I přesto vytvořila si tlak. Ustáli jsme ho zaplať pámbu. Vaše první sezóna v novém klubu a váš první titul v pozici trenéra, takže fantastický začátek vašeho angažmá tady. No, nasadili jsme si zlatko hodně vysoko, ale je to fantastický a jsem rád, že se to povedlo. Je pro vás ten pocit krásnější, z jaké situace jste se dnes dokázali vyhrabat, stav 0-3? Já fakt nemám slov, já musím smeknout klobouk před všema hráčema, co to dneska odehráli, šáhli si na úplný dno. Jaké je to pro vás, že je to moment, kdy se loučí Josef Řezníček, je to poslední zápas této hale? Je to perfektní, poslední zápas v hale, loučí se Josef, takže nic lepšího jsme si nemohli přát. Věřil jste za stavu 0-3? Abych řekl pravdu, tak jsem byl hodně zklamaný z ty první třetiny, nezvládli jsme ji, ale věřil jsem tomu, že to jen tak nevzdáme. Díky moc a gratuluju. Jak jsme viděli, tak druhou mistrovskou medaili právě teď převzal také Josef Řezníček i jeho. Za chvilku budeme mít u mikrofonu a také hrdinu nových mistrů Lukáše Mencatora. Ale pojďme se teď chviličku bavit o strategii trenérů, kteří stáli proti sobě v této sérii. Josef Paleček a Vladimír Růžička. Vlastně Josef Palečkovi se podařilo Vladimíra Růžičku tentokrát v této sérii porazit. Ačkoliv oba dva vypadají každý jinak, oba dva jsou poměrně hluční trenéři. I trenér Paleček v kabině na hráče vyvíjí tlak verbálně hodně hlasitě a Vladimír Růžička také, ale Paleček umí nastřídat se svoje emoce více ovládat. Josefe, jak důležitý byl Lukáš Mencator, dá se to vůbec vyjádřit? Nedá. Ten pohled mluvil za všechno. Závěrečná akce proti zákrok proti Červenkovi, to bylo opravdu to nejdůležitější. Lukáš Mencator teď živě z mistrovského ledu. Lukáši, dají se popsat ty pocity, které teď prožíváte poprvé v kariéře, poprvé v tomto klubu, v této hale? Tak určitě je to moc fajn a teď si myslím, že to tady lidi zboří, ale já na druhou stranu neumím se moc radovat a si to užiju někde až možná vevnitř, když mi to dojde.
Dá se popsat, co se vám hlavou honilo v posledních sekundách, kde byl těsný stav? Určitě posledních pět minut bylo neskutečných a od půlky zápasu, abych řekl pravdu, jak jsem docela věřil, že to zvládneme, protože kluci jezdili neskutečně, ale potom posledních pět minut tam bylo pár závorů. Naštěstí jsme to zvládli. No asi jiné pocity jste měl za stavu 0-3? Určitě, říkal jsem si, že je to váj, ale prostě naštěstí jsme to nezabalili a druhá, třetí třetina byla výborná z naší strany. A se říct, co byla největší síla tohoto týmu? Asi fyzická připravenost a vůle, protože myslím si, že to na nás bylo strašně vidět, že dneska to chceme urvat. Jaké je to být u posledního zápasu Josefa Řeznička a poslední zápas této hale navíc? Určitě klobouk dolů před ním, obrovská gratulace jemu a mám obrovský obdiv k němu, co všechno dokázal, jak to dlouho dokázal hrát. Takže po oslavách zvesela vstříc mistrovství světa? Nikdo mi nic neřekl, nic nevím, takže necháme se překvapit. Telefon si nechám za play, ale není nic jistýho. Díky a gratuluju k titulu. No a ve studiu byl Josef Řezníček. Josefe, nejdřív gratulace. Já podržím mikrofon ke druhému mistrovskému titulu. A teď se zeptám, říká se, že nikdy není konec, dokud není konec. Ale já se ptám, je to dnes skutečně konec? Je to dnes definitivní konec. Teda vaší hokejové kariéry, abych to si rozuměl. Určitě, hokej neskončí. Může být ten konec krásnější, když vidíme to, co se děje tady na stadionu. Když víme to, co jste prožili v letošním playoff. Já jsem se nic lepšího nemohl přát, takže nádherný zakončení a atmosféra, všechno tady ve Varech, takže lepší to nemohlo být. Teď se budou všichni ptát, co tak asi padá v kabině v situaci, kdy mužstvo prohraje první třetinu 0-3 a dokáže ty další dvě vyhrát, takže nakonec slaví mistrovský titul. Těžko říct, byl tam takový relativní klid a my jsme to nevzdali. Řekli jsme si, co budeme dál hrát trpělivě a podařilo se nám dát rychlej gól na 3-1. A pak už se to vezlo, já si myslím, že to mužstvo chytlo ten dech a ukázalo, v čem je jeho síla. To publikum to hnalo dopředu a skončilo takhle. Josefe, v čem je největší síla toho mužstva, které bylo loni ve finále? V sedmém zápase ten titul, tu obrovskou vidinu toho snu ztratilo, ale to si ten sen splnilo. Prakticky stejné mužstvo v Karlových Varech. Já bych to přiřknul tomu, že to je skvělá parta. Fantastický, většina těch kluků prostě do play-off dala úplně všechno a bylo vidět, jak si to užívají a zaplať pánbůh, že to takhle dopadlo dneska. Když se podíváte zpátky 15 let, mistrovský titul v Olomouci, zelené barvy, dneska o 15 let dál a zase zelené barvy a zase mistrovský titul, dá se to nějak srovnat ty dvě epochy vůbec v hokeji? A vůbec se to nedá srovnat hokej před 15 lety a dnes a já si myslím, že to má spojitost akorát v těch barvách dresů a ty jsou mi možná souzený, takže... A v tom, že Josef Řezniček byl v kádru mistrovského týmu. Jo, tak zelená mi asi sluší, no. Josefe, co budete teď dělat? Myslím teď nejbližší hodiny, potom dny a potom roky. Nejbližší hodiny si to všecko člověk asi uvědomí. Určitě to oslavíme. Nejbližší dny budu odpočívat. A nejbližší roky se ještě neví, co budeme dělat, ale určitě to bude spojený s hokejem. Josefe, ještě jednou moc gratuluju a hodně štěstí do další kariéry, teď už bez vrcholového hokeje. Díky moc. No a my se budeme pomalu z Karlovarského zimního stadionu loučit, protože tady začínají oslavy. Josef Zajíc může říct vlastně ještě poslední slova, ale možná teď necháme chviličku promluvat také obrázky, protože tohle jsou živé záběry z kabiny. A ještě stále vidíme, že je co nabízet. Tohle jsou záběry z kabiny Karlových Varů, která stojí pár metrů od našeho studia. A já ti můžu říct, že hráči, v nich se mísí únava, radost, úleva. Je to nejkrásnější pocit. Někteří to prožívají hrozně emotivně. Některým se to znova promítá. A někteří jsou úplně zaražení, protože nevědí, co se s nimi děje. Josefe, už jsme to několikrát naznačili, letošní playoff bylo vůbec nejdramatičnější, nejzajímavější v historii. Podle mnoha odborníků, jaký je tvůj názor? Já s tebou naprosto souhlasím. Viděli jsme ohromné nasazení. Ohromné nasazení, minimum filmování. I rozhodčí povýšili tuto hru, ačkoliv kolikrát jsme měli jiný názor na to. Myslím si, že všichni účastníci celého playoff opět hokej povýšili do vyšších pater a samozřejmě i vaše zásluha. No, tak řekněme, zásluha toho, že jsme mohli předvádět vynikající sport. Zdá se, že tohle je opravdu něco neuvěřitelného, ale teď pozor do kabiny mistrovského týmu je právě teď v náruči generálního manažera přinášen mistrovský pohár, alespoň tak jsme to viděli před chvilkou. A oslavy, které tady lázeňské město promění zřejmě na město hokejové.
hokejového šílenství, alespoň na nejbližší dny, tak právě teď tohle všechno startuje. Minimálně týden to bude trvat, minimálně týden tato oslava. Koho bychom z téhle finálové série měli vidět v národním mužstvu? Lukáš Mensatore, já si myslím, že ať se dnes Vladimír Růžička dočká od Tomáše Vokouna jakékoliv výpovědi, dojdeme zřejmě k neuvěřitelné nebo nevídané situaci. Dva brankáři, kteří vyrostli tady na západě Čech, karlovarský rodák Tomáš Vokoun a karlovarský brankář Lukáš Mensator, by měli vytvořit zřejmě základní dvojici pro mistrovství světa. Dle výkonnosti, kterou jsme měli možnost zblízka sledovat, Lukáš Mensator určitě a pro nás určitě vynikající byl i Ondřej Němec. Ondřej Němec, který paradoxně možná nebyl zatím zmiňován, ale to všechno se může změnit. To je věc samozřejmě trenéra. Příští hodiny budou patřit národnímu mužstvu a našim myšlenkám na mistrovství světa. Ještě dozývá pokřik listů. Kluci! Gratulujeme Karlovým Varům, ale i Slávy a všem týmům, které se zúčastnili letošního fantastického play-off České pojišťovny. Těšíme se na příští ligovou sezónu, ale teď také na náš nejbližší hokejový program, který už ve čtvrtek nabídne první zápas posledního přípravného turnaje před mistrovstvím světa, první zápas českých hokejových her. Turnaj uvidíte živě na čtyřce a my vás k němu srdečně zveme. A potom už náš velký hokejový plán z mistrovství světa ve Švýcarsku. Z radujících se Karlových Varů vám přejeme hezký zbytek večera. Děkujeme vám za pozornost, kterou jste věnovali O2 Extralize v této sezóně 2008-09. Hezký večer. Já se připojím, na shledanou. Národní mužstvo před sebe staví novou výzvu české hokejové hry jako poslední příprava na mistrovství světa. Tři tradiční soupeři, tři velké zápasy. Živě příští týden na čtyřce. Emocemi vám přináší O2 Extraliga. Život je hra. Hrajte ji naplno. Česká pojišťovna. Partner českého hokeje. Dvojka. Jiný prostor. Dvojka. Jiný prostor. Chelsea vyhrála úvodní ostrovní bitvu s Liverpoolem a před domácí odvetou má blízko k účasti v semifinále. Chelsea FC, Liverpool FC, čtvrtfinále Ligy mistrů. Studio Fotbal v úterý ve 20:25 živě na Dvojce. Arsenal vybojoval na hřišti Villarrealu cenou remízu i naději na postup. Odvetné čtvrtfinálové utkání Ligy mistrů. Arsenal FC, Villarreal CF. Studio Fotbal. Ve středu ve 20:25 živě na Dvojce. A citlivé téma. Poplatky. Vadí mi poplatky. Asi vysoké poplatky za vedení účtu. Raiffeisen Bank za vedení účtu každý měsíc platí vám. Stačí aktivně využívat e-konto. Volejte 800 900 900. Nově možnost zřízení e-konta online na www.rb.cz. Raiffeisen Bank. Banka inspirovaná klienty.
Vyraž na rande bez peněz. Staropramen. Fantastická nabídka dětského oblečení a obuvi Cherokee. Nyní se slevou 30%. Design Cherokee, ceny Tesco. Exkluzivně v obchodní síti Tesco. Zřiďte si nový bonusový vklad a za první měsíc získáte dvojnásobný úrok. Bonusový úrok vám vyplatíme i hned po prvním měsíci. Raiffeisen Bank. Make it as happy as I can. Make it so easy as I can. Dreaming together at my will. I can't believe it could be real. This little taste of better life. Yes, I can. Že je Liška jedničkou ve financování bydlení, asi víte. Umíme toho však mnohem víc a nabízíme vám i další finanční produkty. Zajistíme budoucnost těm nejmladším a myslíme také na jistoty těch starších. Pečujeme o vaše finance, když pracujete, a staráme se o ně, i když se bavíte. S největší sítí finančních poradců máte řešení na dosah. Českomoravská stavební spořitelna.